Přeji vám všem krásný zážitek, vám frekventantům, kteří jste tady opakovaně, ale samozřejmě i vám, kteří jste tady poprvé, to můžeme trošičku závidět, protože ten zážitek je vždycky nejlepší. Takže přivítejme Jardu Duška, užijte si krásný. Já jsem dneska si říkal, že bych vám rád vyprávěl příběh nebo příběhy, protože mě to napadlo ve sprše, teďka před vystoupením, jak jsem se sprchoval vodou, tak promluvila voda. A jedno z těch témat, o kterém bych rád mluvil, je právě voda. Čistá nebo špinavá voda. Někdy se stane, že voda vypadá špinavá. Je zakalená. A přesto i v této špinavé vodě je ta čistá voda, je tam vevnitř. Je tam. Pokud odstraníme, odfiltrujeme ty nečistoty, anebo dovolíme, aby se voda usadila, necháme klid a ona se usadí, dáme čas, tak ta voda je znovu čistá, křišťálová. A tak je to s každým člověkem. Může nám připadat ten člověk třeba divný, zakalený, nečistý, špatný. A přesto je pořád v něm ta čistá zářící esence. Je potřeba to odfiltrovat. Nevýhoda nás lidí je v tom, že to musíme filtrovat my sami. Nemůže to za nás někdo odfiltrovat. Té vodě můžeme jakoby pomoci, můžeme. Lidem můžeme se snažit pomáhat, ale není to nic platné. Pokud ten člověk sám nechce a nepracuje, tak to nejde. Dokonce někdy začne vzdorovat. Dokonce někdy obhajuje svou nečistotu jako svoji osobitost. Tak jako když chcete odnaučit kuřáka kouřit, tak on vám začne třeba říkat, že mu berete jeho svobodu. Že mu berete jeho jedinečnost. A tak je to s mnoha projevy, emocemi, kterým z určitého úhlu pohledu můžeme říkat negativní. Tak když to budeme těm lidem třeba vysvětlovat a říkat jim, tohle by to bys neměl dělat, tohle to není dobré, tak se může stát, že ten člověk se naopak zatvrdí, zarputí a obhajuje si tu svou jakoby výjimečnost, zvláštnost, jako projev svojí svobody. Je to velmi legrační. Lidé často za projev svobody považují to, že sebe sama ničí, že sebe sama likvidují, že se vlastně dlouhodobě trvale pomalu sebevraždí. Tak jsem chtěl říkat takový příběh. Když jsem byl poprvé před 4 lety tady v Sydney, v Austrálii, tak jsem se šel projít na Bondi Beach a šli jsme po pobřeží a jsme tam bydleli jsme v hotelu Bondi. A povídali jsme si a najednou slyšíme, jak někdo takhle okolo a říká, je to jste vy. Představte si, já když jsem odcházela do Austrálie, tak jsem sebou měla film Pelíšky a 4 dohody, knížku. A teď vás tady potkávám. A ta osoba se jmenuje Karolína, je tady v sále. A ona tehdy říkala, pak jsme si už tykali, že jo, tak zajímáš se o nějakou aboriginskou kulturu? A já říkám, jo, to je to asi nejzajímavější, co by mě mohlo zaujmout. A ona říká, tady u Sydney, v Elvina Bay, je posvátná skála aboriginská. Moc lidí o ní neví. Dokonce ani někteří aboriginci o ní neví. Jak se ukázalo. A není označená turisticky, není tam žádná cedulka, že tam ta skála je, tak nás tam vzala na tu skálu. Šli jsme tam tehdy s Petrem Vítkem, s jednou známou Lenkou, s Karolínou. Zažili jsme magické okamžiky, magické momenty, protože nás doprovázely vášky. Váška v indiánském pojetí v domorodém je strážce dimenzí. Je to dragonfly, je to malý drak, hlídá dimenze. To mě učili Toltéci, Indiáni, zase když jsem byl v Mexiku. A tak jsme šli, kráčeli jsme z Church Point směrem k Elvina Bay a najednou přiletěla váška, která letěla proti nám a pořád jakoby do nás najížděla a prolítávala takhle. A protože ti přítomní byli docela moudří lidé, tak jsem řekl, hele, ta váška vypadá, že nás jako vrací, my jsme něco přehlídli, musíme jít zpátky. No a protože jsme nikam nepospíchali, tak ostatní řekli, jo, tak jo. Tak jsme šli zpátky a až u jednoho takového
děravého kamene, u kamene, ve kterém byl otvor, veliký kámen, ta váška jako zastavila. Tak jsme říkali, tak tady asi něco máme zažít. A ta Lenka, kamarádka, která tady byla, si do toho otvoru vlezla, protáhla se jako a zůstala tam vodorovně, napjatá, natažená, jako by prolétávala tím otvorem. Udělala si pro sebe takový rituál, obřad, že prolétává tím kamenem, tou branou. Udělali jsme, váška byla spokojená a už nás vedla správným směrem. Přidala se k ní druhá váška, letěly takhle vedle sebe před náma. Přiletěly další dvě vášky, letěly takhle čtyři vášky před náma a přiletěly další dvě vášky, bylo to šest vážek. A těch šest vážek takto v útvaru letělo před náma. Letěly až k tomu místu, Karolina je tady, může to potvrdit. Karolina, je to pravda? Je to pravda, Karolina? Je to pravda. A těch šest vážek nás doprovázelo až do toho místa, kde se odbočuje z hlavní cesty k té posvátné skále. Tam jsme potom odletěli, my jsme odletěli tam, vášky odletěli tam. A šli jsme se podívat na tu skálu, která je vodorovná, obrovská, a jsou tam rytiny, ryté obrazce, posvátná zvířata aboriginská, klokan, emu, ježura. Ježura. No, ježura. Ona je vtipná, je to. Na ježuře je nejvtipnější, že když je malinká, tak vypadá úplně stejně jako ptakopisk. Nepoznáte, jestli vidíte malou ježuru nebo ptakopiska, pak se to rozdělí. To je taky příběh života, zázrak, zajímavost. Vypadá to stejně. Když letíme jako sperma vstříc mateřskému vajíčku, vypadáme celkem všichni stejně. Tam velký rozdíl bychom nenašli. Prostě spermie letí a hotovo. Vypadá to dost podobně u všech lidí na začátku. Pak se to tam tak jako vyvíjí zvláštně, jako zázrak, božství, život, fantastický fenomén, spojení spermie s vajíčkem. Tam totiž několik prvních minut se neděje nic po tom spojení. Tam je klid. Božský klid. Několik minut se neděje nic. Vyčkává, božství čeká, a pak to rozjede, pak začnou ta dělení, pak postupně vzniká ten tvor. Je to zázrak, je to něco neuvěřitelného. Málo kdo z nás by to dokázal vyrobit. A každý z nás to umí jako způsobit. A to je to, o čem jsem chtěl dneska hlavně mluvit. Jestli jsme takové nějaké bytosti, které se musí všechno naučit, anebo jestli jsme nekonečný potenciál, který už všechno obsahuje a jenom to objevuje v sobě. Že to jsou dvě základní pojetí, jak se dívají lidé na člověka, jak probíhá školství, výchova, potřeba kontroly, potřeba dohledu, dozoru nad člověkem, protože je považován za něco nedokonalého, chybného, prázdného, co se teprve naplňuje, učí. A z druhého úhlu pohledu je člověk nekonečný potenciál, který všechno obsahuje. Což vidíme právě na tom, jak vznikáme. Jak vznikáme, jakým způsobem jsme zázračně utvářeni z miliard buněk, které všechny vědí, co mají dělat. Sestaví to správně. Je to fantastické. Jsme dokonalé bytosti, dokonale stvořené, úžasným způsobem, zázračným a tajemným, a pak se staneme jakoby lidmi a pak tak žijeme ty životy. A zapomeneme na tu dokonalost, zapomeneme na tu perfektnost, na ty příběhy. A když máme oči otevřené, tak ty příběhy se odehrávají. A tak jsme si tam prohlídli ta posvátná zvířata, výjevy, moc jsme tomu nerozuměli, co to tam vlastně znamená. Odešli jsme tam odsud, naplnění úžasným pocitem, protože Lenka poprvé tam slyšela mluvit skálu, uslyšela ten hlas, uslyšela několik vět, které byly vyřčeny. A pak jsme se vraceli a ujela nám loď z Church Pointu, protože jsme nevěděli, že máme vyvěsit nějakou tu vlajku tam, zastávka na znamení. Nedali jsme znamení a loď prostě projela ta poslední a odjela. Tak jsme tam tak chvilku koukali, pak jsme si tam četli, co je tam napsáno. Tam bylo napsáno, že teda máme dát ten praporek. To bylo pozdě, tak jsme někam telefonovali, bylo tam telefonní číslo, tam nám řekli, no tak přijede další loď za hodinu. Nějaká loď tam ještě pojede, tak tam pro vás dojede. Tak jsme říkali, co budeme dělat, hodina. Tak jsme se tak šli projít dolů k moři a tam v trávě. Nejdřív jsme potkali klokana, klasicky, to není tak velké překvapení.
ale byl takový v pohodě, pozoroval nás, my jsme pozorovali jeho. Byli jsme rádi, že je tam klokan, že to funguje. No a pak jsme se šli dolů k tomu moři a tam v trávě takový ten had, který je, má ten černý vršek a ten červený spodek, nebo hnědej. Prý je dost jedovatý. Tak on tam tak jako projel. A já říkám, přátelé, tak to je spodní svět, had, střední svět, klokan, musí tady být ještě orel. Horní svět a nad náma byl orel morský. Byl tam. Tak jsme se pochopili, že život připravil toto zpoždění, které vypadalo jako nedopatření, jako omyl, připravil proto, aby nás mohl obohatit tímhletím zážitkem. A takhle pořád se splétají ty příběhy, ty životy. Zejména ve chvíli, kdy to vypadá jako chyba, nebo že se něco nepovedlo, nebo že něco selhalo, tak často je potřeba mít oči do kořán, uši otevřené, protože se chystá nějaké překvapení, chystá se nějaký dar, chystá se nějaké obohacení. To tehdy začalo na Aboržinské skále před 4 lety. Když jsem přijel teďka, tak jsme byli už domluveni s Karolínou, že navštívíme posvátné aboržinské místo nedaleko Sydney. Horu, která je stejně vážená, jako je Uluru pro všechny aboržince v Austrálii, tak tato hora Mount Yengo je stejně vážená místními aboržinci. Karolina to domluvila, má své kontakty. Těšili jsme se na to a ještě před tím výletem se ozvali nějací lidé, najednou přišli takový e-maily Petrovi Vítkovi, který to tady pořádá, tak mu psali nějací lidé, že někde je nějaká ekoloč, 6-foot trek, že jsou tam dva Češi, manželé s půlroční holčičkou. Pak mi najednou psal nějaký pan Erik Janoušek, který shodou náhody na jevišti zrovna. Rozpoznáte ho podle stejného trička, jako mám já. Protože to tričko on vytváří, je na něm nápis Země, a on nezná, že já jsem napsal knihu s Pavlínou Brzákovou, která se jmenuje Země. To neví. Takže on mi dával to tričko s nápisem Země, a říkám, to je dobrý for. A on vůbec neví, o co jde. To jsem vymyslel. No tak každý z nás to vymyslel. My jsme lidé, kteří si myslí, že něco vymysleli. Země tu je, to slovo tu je. To slovo znamená země. Všechno je země, všechno pochází země. Země volá a říká nám, vše je země, všechno, co máte k dispozici, pochází země. Bez země byste nemohli udělat nic. Nic byste neměli, nic byste nevydobili, nic byste nezískali. Neměli byste co jíst, co pít, s kým se pomazlit, s kým se potkat, koho pozorovat, koho obdivovat. Nic by tady nebylo. Tak to říká to slovo země. A Erik mi dal to tričko. Výlet na ekoloč byl úžasný. Dreamland, posvátný aboriginský Dreamland. Tam bydlí dva Češi, manželé. Koupili to před 2 lety. To neuvěřitelné. Jsou tam? Můžete tam navštívit. Půjdete 2 hodinky pěšky? 2,5 nebo 3 nebo 4, záleží odkud vyrazíte, 5 nebo den. Záleží, jak dlouhý 6-foot trek zvolíte. My jsme šli jenom těch 7-8 kilometrů. Nějaký ty 2,5 hodinky. A tam dojdete a tam jsou 2 lidi, kteří tam žijí a ctí Dreamland. Ctí posvátnou aboričinskou zemi. Protože ta řeka, která tam teče, byla porodním místem pro ženy. Tam se scházely ze všech stran ženy a rodily do té řeky. Do vody. Do té vody. Je to místo, kde už otěhotnělo několik žen, které nemohly mít děti. Tak kdyby tady někdo z vás měl podobný jaksi pocit, že nemůže mít děti, to je pocit, je to iluze, ale některé ženy tu iluzi prožívají naplno. Věří tomu, že nemohou mít děti, ti muži také. Tam pořád někdo přepočítává jim sperma, hledá živou spermii, 1, 2, 3, kolik jich tam má. Tak je možno zajet na ekoloč. Dojít na ekoloč, tam se dá přespat. A při tom přespání už propojit staré, dobré, zázračné, velejemné systémy, spermie a vajíčko. Je to divný. Ta mužská se jmenuje spermie, ženským označením. A ta ženská se jmenuje vajíčko, středním rodem. Mužský je bičík na spermii, ale ten odpadne. (Tějí)
život, příběhy s námi hrají úžasné hry. Jazykové hry, jazykové hříčky i jazykové hříšky, jak se říká. No a poté, co jsme byli na Ecology, včera byl domluvený výlet do Volombay, kde je Uncle Phil, Uncle John, a překvapivě přišla i Auntie Lien, aboriginští elders, kteří byli ochotni nás vzít na posvátná místa a vysvětlovat nám, co vlastně znamenají ty rytiny. Je to podobná skála, jako je tady Elvina Bay, vodorovná skála s těmi rytinami. A bylo to moc zajímavé, co říkali, já vám to neprozradím, co říkali. Ale bylo to úžasné. A já jsem tam měl na sobě tohleto tričko. To je tričko, které vydává zvláštní zvuk. Je to jako, když zmáčknete takovou dětskou hračku, tak občas to tričko umí vydat ten zvuk. Ne vždycky, ale někdy se to povede. A já jsem původně tady neplánoval vystoupit v tomto tričku. Mám tady takový jiný, takový konopnou košili. Z technického konopí, která se dá po vystoupení vykouřit. A ta je... Ale je to technický jenom. Je to jenom technická záležitost. Ale když už jsem tady byl v tom tričku a šel jsem se tam sprchovat, ne v tom tričku, bez trička samozřejmě, tak ke mně přišla ta zpráva, že bych měl mluvit o té vodě a že bych se měl věnovat tomuhle tomu dneska. A protože tohleto tričko prošlo očistou aboriginskou, očistou kouře, ohně, že než jsme mohli vstoupit bosýma nohama na tu skálu, tak tam tenhle ten Uncle John, Uncle Phil a Auntie Lien udělali takový ohýnek. A když už docela hořel, tak ho zadusili takovýma listama, zelenýma listama, a začalo se z toho hodně čoudit. A Uncle Phil si téměř lehl do toho čoudu, povaloval se na tom ohni, dával si rukama, jako by se omýval vodou, na sebe nabíral ten kouř jako vodu. Omýval se, promýval kompletně všechno, co jako je k dispozici. Opravdu všechno důkladně. A pak nohy, bosé nohy. No a pak ukázal na nás, prosím. Karolína zkušeně se vrhla do čoudu, protože to znala. Její přítel Indra také. Já jsem se také ponořil, jak to jenom šlo. Ještě jedna přítomná holandská jihoafričanka se ponořila. A Lien samozřejmě si vychutnala oheň. John taky. Jakmile to vzplálo, protože vždycky jak foukal vítr, tak to najednou vzplálo, tak Uncle Phil svýma obrovskýma rukama, neuvěřitelnýma rukama v pohodě hasil oheň. Hasil plameny. Přidával listí. A tohleto tričko prošlo tím čouzením. Očistou kouřem, protože tělo omýváme vodou a duši a ty jemnější těla omýváme kouřem. Používá se k tomu kouř. Tak je tadyhle prokouřený tričko. Tak jsem si řekl, že bych měl dneska vystoupit. A konec konců je na něm napsaná ta země. A to jsou ty příběhy. To jsou ty příběhy, které vytváří náš život z takových jednotlivých jakoby pramínků, jednotlivých potůčků, z takových jednotlivých jakoby odboček. Často ani nevíme, proč se to stane, co to má znamenat. Kdo to domluvil? Já jsem nechápal, proč jdeme na Ecology, jakoby proč ten Pavel, který tam žije, si to tak jako přál, abychom přišli. No a když jsme přišli, tak on mi to vyprávěl, jak v těžkých okamžicích jeho života mu prostě pomohla nějaká nahrávka na YouTube, kde jsem něco povídal. A jak to pro něj bylo významné. A to jsou ty příběhy. Jak bych mohl tušit, že někde v Ecology, v posvátném aboriginském Dreamlandu, žije člověk, Čech, s manželkou, s půlroční holčičkou, pro kterého bylo významné nějaký tamhle nahrávka na YouTube. V době, kdy na tom nebyl nějak dobře úplně. Nebavil ho třeba život, nebo ho považoval za zmatený, nepochopitelný, možná i nepřátelský. A něco mu tam pomohlo, já nevím co. Co my víme, co ostatním vlastně může pomoct. A tak se splétají ty životy naše, jednotlivé pramínky, se splétají do toho proudu života, kde můžeme být neustále překvapováni, pokud se nesnažíme mít život pod kontrolou. Když se snažíme život mít pod kontrolou, kontrolovat
zorganizovat svůj vlastní život, no tak nás nemůže překvapit. Pak nás může jedině zklamat, ohrozit, vyděsit, polekat. Ale nemůže nás překvapit, protože se vymyká kontrole. Život se neustále vymyká kontrole. Kontrola, to je pomatenost lidské bytosti, která kontroluje děti. Vytvořili jsme systém výchovy, kde kontrolujeme děti. Vychází to právě z toho, z těho dvojího pojetí, jestli ta bytost, to dítě, je dokonalé božství, perfektní, nekonečný potenciál, fantastický potenciál, který může rozvinout všechno, co v něm je. Pokud mu umožníme, aby to rozvíjel, pokud vytváříme prostor pro to rozvíjení, no a nebo my můžeme jít, že máme chvíli hajzla tam, který opravdu nesnesitelně se chová. A pěkně je potřeba hovořit od začátku, jako a řezat tu havěť, žádnou nešetřit. Mudroval Bobš o pondělí velikonočním, jak říká Jan Vodňanský. A z toho vychází ten systém výchovy, ta představa. A jednou jsme si představili, že děti bude asi bavit ve škole sedět v lavici a nehýbat se. Zřejmě existují dospělí, kteří se domnívají, že pro dítě to je úžasně prospěšná věc. Že někde sedí a nesmí se hýbat 45 minut. Dítě musí pochopit, že hodina ve škole trvá 45 minut. Už to samo o sobě je podivná situace, ale prostě je to tak. A tamto dítě se nesmí moc hýbat, nehýbe se, sedí. Já jsem z generace, která seděla s rukama za opěradlem, takhle jsme seděli. Říkali nám, že to prospěje té páteří, že to bude vynikající. A mohli jsme se protáhnout, když jsme se chtěli přihlásit. No, protože... A pak byla přestávka. A o přestávce jsme se mohli jakoby pohybovat. Nemuseli jsme být úplně znehybněni, ale ty věty byly: neběhejte, neskákejte, nedupejte, nekřičte, nehoňte se, neperte se. To znamená, všechno to, co děti milují, jsme nemohli dělat. Byli jsme jako vězni na vězeňském dvorku. O velké přestávce jsme se dokonce procházeli ve dvojstupu. Za ruku. Krásně. Byl povznášející. Naše dětská srdce plesala radostí. Že konečně je pohyb. A pak přišel tělocvik. Aspoň to, co by nás mohlo bavit, naprosto zničené nějakými pitovými gymnastickými cviky. Byli jsme vysazeni na bradla, na kruhy. Točili jsme se na nějaké nesmyslné hrazdy, dělali jsme výmyky. Což pak o to, my, kteří jsme byli šikovní, tak nás to bavilo. Já patřil mezi šikovní, já to měl dobrý. Ale byli tam takový ti spolužáci, kteří nebyli tak šikovní. Pro ně byla hodina tělocviku utrpení. Zoufalství. Budeme hrát na honinou, děti, no co tlouštík tam jako... Pak si mě chyťte. Děti, děti, kdo bude první? Kdo spočítá první úlohu? Děti, kdo to napíše první? Děti, děti, kdo bude první? Co to je za hru tohle? To je hra jenom pro toho prvního. Pro ty, co nejsou první, to není žádná zábava. A děti ve třídě za chvilku vědí, kdo bude první. Že? No a začíná ta zakyslost, začíná ta zakyslost. Začíná ten pocit, že to za nic nestojí. Já stejně první nebudu, tak co? A pak někdy ten člověk, který ví, že nebude první, je schválně poslední, vole. Piso, já byl pysom. Ať se všichni honěk. Já budu poslední. A nebo dokonce někdo upadne, má záchvat. Aby byl něčím výjimečný. A pak někdo začne sebe sama devastovat a ničit pomocí nějakých látek, přípravků, aby mohl být originální, aby mohl být originální. Protože čím jiným by byl originální? A najednou se vytvoří to sebeničení, ten zvláštní způsob sebedestrukce, který začíná tam, u té kontroly, u té potřeby kontroly. U té soutěže, u té soutěživosti, u toho porovnávání, u toho všeho, co nás vlastně ničí jako bytosti. Když bereme dítě jako bytost, jako nekonečný potenciál, jako tvůrce,
tak si můžeme všimnout, že od úplného malička, od narození, okamžitě komunikuje. Pak si můžeme všimnout, že se pořád učí. Dítě se učí, ať už ho učíme nebo ne, ono se učí samo. Zajímá se o věci, leze, popolézá, ochutnává, uchopí, očichá, ohmatá, zkouší. Pořád se učí. To dítě to dělá pořád a my najednou v 6 jeho letech máme pocit, že by jako přestalo. Že by přestalo. Proto když řeknete lidem zrušit povinnou školní docházku, tak řeknou, co by ty děti dělali. Jako, a kdo je bude učit? No nikdo samozřejmě, kdo by je taky učil. Učili se sami do 6 let, budou se dál učit sami. Existuje v Čechách teďka takový pan profesor Hejný, on má takový zvláštní systém výuky matematiky, který docela baví žáky, docela to funguje. A já jsem poslouchal rozhovor s panem docentem nebo profesorem Hejným v Českém rozhlase. A bylo to výborné, protože ten speaker najednou řekl, dobře, pane profesore, ale co když rodiče neznají vaši metodu, jak oni poradí tomu dítěti doma, když to dítě si nebude vědět rady? A pan profesor Hejný řekl, ale rodiče nejsou od toho, aby dítěti něco vysvětlovali. Pan moderátor se tak jako odmlčel. A pan profesor Hejný řekl, ani učitel není od toho, aby dětem něco vysvětloval. A to už moderátor nevydržel a řekl to, co byste řekli každý druhý z vás. To znamená, a kdo mu to teda vysvětlí? A pan profesor Hejný řekl, kamarád, spolužák, teď mě takové vědění je živé, víte? Jinak je to mrtvé, prázdné, mrtvá autorita, strnula. Proto dítě je to nezajímavé. Hejný učí matematiku tak, že zadá třeba úlohu a děti vytvoří hloučky, sejdou se v hloučcích a společně řeší tu úlohu, ty děti. Některé je rychlejší, některé je pomalejší, ale nikdo se nikomu nevysmívá, nikdo se nikomu nesměje, spolu prostě řeší tu úlohu. A ten moderátor řekl, no dobře, a co když tam někdo jako neprospívá, jak probíhá to doučování? A ten profesor Hejný řekl, to se nestává. Nikdo nezaostává. Všichni postupně to pochopí. Někdo rychleji, někdo pomaleji, ale pochopí to, protože proč by to nepochopili? Na tom není nic nepochopitelného. Na těch úlohách, na těch případech. A ty děti si to navzájem vysvětlí. A děti si to někdy dovedou vysvětlovat překvapivě rychle a zajímavě, dokonce způsobem, který dospělí ani nechápou. No, protože to dítě řekne, no to je takhle, pojď, hop, hop, hop. Teď nedospělej, co řekl? To já mám s vnoučatama, já mám 4 vnoučata, a když oni někam vezmou něco na tom počítači, takovou tu hru nějakou, tak já vždycky říkám, co teď děláte? A oni to, dědo, tady takhle musíš sbírat ty kostky. Já říkám, no ale jak to sbíráte? A oni, no takhle, blablabla. A jenom koukám. A jim to jde, oni si to řeknou. Je jim 12, 10, 8. A tak si to řeknou. A protože si to takhle říkají, tak ta malá, ta nejmenší se naučila číst asi ve 4 letech. Začala číst. Jen tak, protože oni četli už, že jo, taky, ty starší. Tak začala nějak číst. Pak jsme zjistili, že čte i vzhůru nohama. Protože ona byla zvyklá koukat z druhé strany. No tak, když se všetli knížku, ale koukala. A normálně, tady ta 4letá Viola, já jí říkám, Violo, ty prý umíš číst? A ona říkala, umím to. Já říkám, tak mi tady to přečti. A ona začala číst nějakou pohádku a řekla, umím to i obráceně. A četla dál. A můj syn mi říká, ale ona to umí z paměti, to ona to tak jako... Tak jsme jí dali nějaký buklet, nějakého CDčka, který nemohla znát a četla to tam v obráceně. Teď si představte, že ona půjde do školy a začne tam číst takhle v obráceně duchy. Co jí asi řekne učitelka? Prosím tě, dej si to normálně. A ona ztratí tu schopnost. A ona postupně ztratí tu schopnost, tu, kterou jsme měli všichni, když jsme byli malí, telepatii, číst to pospátku, popředu, mluvit pospátku. To všechno, co jsme uměli, prostě ztratíme, protože někdo nám řekne, to se nedělá. To je ta kontrola, to se nedělá. Proč se děti neučí psát oběma rukama ve škole? Jak to, že píšou jenom jednou? Proč se neučí oběma? Děti se doklidně naučí oběma. Moje dcera se začala učit najednou psát levou rukou, když jí bylo ani 12, tak koukám, píše levou rukou, říkám, co to děláš? A ona řekla, mě to zajímá, tak jsem to chtěla zkusit. A dcera píše oběma rukama, píše zrcadlově takhle, kolem zrcátka, ze zhora, ze zdola, zprava, zleva. Tak píše, jako jen tak to zkusila, zajímalo jí to. No to všichni umíme. Psali bychom i nohama samozřejmě. Existují lidé, kteří se narodí bez rukou.
jestli jste někdy viděli ty dokumenty o těch lidech, tak víte, jak ti lidé nohama dokážou úplně všechno. Dokonce to působí tak neuvěřitelně. Na YouTube je taková dívka, která si líčí oči nohama, že jo? Ona sedí u stolu, protože mají hrozně šikovný ty nohy, tak si došla, ona si takhle třeba opře nohu, když se potřebuje, jo, chodidlo má tady. A teďka ona těma nohama si líčí takhle a to už vám ani nepřipadá jako nohy. Postupně se jako nechápete, jak to tam děje celý. Že tam ten kloup je jiný, ona to od dětství prostě trénovala, píše na stroji, na počítači, nohama, blablabla. Jí příborem, ano, jí příborem, to nohama. Zkuste se najíst nohama někdo. Kdybychom to trénovali od malička, všichni to umíme. Mohli bychom sníst mnohem víc jídla. A vznikne představa té kontroly, té potřeby kontrolovat to dítě, vnucovat mu to, co se má učit. Dneska už to je dokonce diagnostikované, tato úchylka, a říká se tomu adultismus. Je to dospěláctví, porucha v hlavách dospělých lidí, kteří se domnívají, že automaticky vědí lépe, co má to dítě dělat. A protože to vědí automaticky, tak reagují bez váhání. Tam si nesedej, co tam děláš, prosím tě, prosím. Co to tam děláte? Přestaňte s tím okamžitě. Kde jsi to našla, tohle, ty prase? Co to je? Vy jste se zbláznili opravdu, co to tady děláte za bordel? Jdeme! Musíme jít! Teď můžu něco říct, vysvětlet, že to můžu dítěti, je půl páté. Zkuste s jinou psovi to vysvětlovat. Je půl páté, jdeme. A my tak mluvíme na ty děti. Co to děláš? To je věta. Hele, věta, co to děláš? Posledně si tu větu. Dítě něco dělá, přichází dospělý, to dítě si myslelo, že je chytrý docela. Dítě víceméně se domnívá, že rodiče jsou chytří, ono dlouho si to myslí. Dlouho, protože oni všechno vědí. Oni všechno vědí. I to, na co se dítě ani nezeptá, oni už vědí. A říkají mu to je slunce, to je nebe, to je nos, to je ucho, to je oko. Toto dítě vůbec neví, že to je oko, to dítě to neví. Dítě neví, že to je nos. Teď se to dozví od toho dospělého, no to je úžasný objev. Nedozvědělo se nic. Dozvědělo se pouze, jak se tomu říká. Kdyby ti rodiče byli normální, tak by říkali, tomu se říká nos. Nevíme, co to je, ale říká se tomu nos. Co to je a jak to funguje, co to je za fantastický aparát a kam až pokračuje, to my přesně nevíme. Je to prostě úžasný zařízení. Rozeznává to bilion niancí. Čich je vůbec nejschopnější náš smysl. Je schopen rozeznávat biliony niancí. Kam se hrabe oko, kam se hrabe ucho. Čich. Čich je. A kdybyste se podívali na člověka, tak to vidíte, je první. No je první, ne? Frňák je tady, je první, my jdeme za ním, že jo, je to logický. On nás vede. Nos, čich. Když to někde smrdí, no tak nám to tam smrdí. Když nám to tam voní, no tak to voní. Dokonce se říká, když někdo mluví něco divného, tady to začíná smrdět. Bacha, začíná to smrdět. Já mám autistického kamaráda, který, když někdo lže, tak on cítí smrad. On to cítí opravdu reálně a on vždycky žádá ty svoje známí, prosím vás, nelžete v mojí přítomnosti. Mně to je velmi nepříjemné, já cítím strašný smrad. A on mi říkal, stejně to zase zkusej. Chtěj si mě vyzkoušet. Zase zasmrděj. No. Některým autistům to smrdí, když lžeme. A dospělí jsou posedlí představou kontroly, takže říkají dětem ty omezující věty neustále. A samozřejmě je to to nejhorší, co můžete udělat. Protože vytvoříte okamžitě v dítěti touhu jít proti tomu. Jakmile to dítě se staví takzvaně na vlastní nohy, to znamená v té pubertě, když odhazuje ty perle těch rodičů takzvané, a staví se na vlastní nohy, tak pokud bylo dítěti bráněno v mnoha věcech, tak je začne dělat. Ono si počká. Ono si počká, ono přežije těch pár let v té hibernaci doma. Počká si v klidu. A pak udeří. A čím víc to muselo potlačit, čím víc to muselo dusit, čím víc muselo zakrývat svoji skutečnou touhu, svoji skutečnou povahu, tím intenzivněji to potom vyvře. A pak to je to, ty věty. Kdo si myslí, že seš? Protože rodiče nevědí, kdo to je.
On tam s nima bydlí teprve 12-13 let a oni nevědí, kdo to je? Od koho to máš? Protože oni nevědí, od koho to má tohleto. Od nás to nemá, maminko, víte? My jsme dělali to nejlepší. Vodko, kde jsi tohleto chytil? No kde? Kde asi? Já jsem jednou říkal svojí dceři, který je 27 let, tak jí říkám, hele Agáto, já jsem tak rád, že vy s tím Martinem jste se nekoukli, to je její bratr, že jo, syn náš společný, o 3 roky starší. A já jí říkám, já jsem tak rád, že jste s Martinem nečuměli na tu televizi, že jste si to nepouštěli ráno. Děti prostě měli večerníčka, to byl takový jejich jediný pořad, a pak jsem tam nějaká pohádka, a jinak nic, a ráno takový, že by se to jako zapnulo takový typ, jak tam poskakují ty lidi podivný, tak to ne. To se prostě nepoužívalo u nás. A já jsem říkal Agátě, teďka po těch letech říkám, já jsem tak rád, hele, že vy jste to tak zvládali s Martinem, jak jste to prostě, že jste si hráli, že jste se zabavili, že jste to nepotřebovali, že jste si nepouštěli tu televizi. A moje dcera řekla, teď by to ani nešlo. A já jí říkám, jak to? Vždyť jsme vám to nikdy nezakazovali. A ona řekla, ale ty by ses tak podíval. Jsem se dozvěděl po těch 25 letech, nebo kolika, po 20 letech jsem se od svý dcery dozvěděl pravdu. Že kdyby mě se někdo ptal, tak já bych všem řekl, nikdy jsme jim to nezakazovali. No ale ona viděla, že bych se tak podíval. A my působíme na děti často jenom pohledem, tou energií. My si myslíme třeba, že ne, že jsme nic neřekli, když jsem mu nic neřekl. To jsou rodiče třeba dětí. Existují problematické děti, třeba autistického typu nebo s poruchou autistického spektra, a oni mají někdy sebezničující tendence. Ty děti už jako malinký třeba tlučou hlavou do zdi nebo se zraňují. Můj kamarád je lektor. On je autista, který je lektorem pro autisty. Je to vědomý autista. On jaksi pomáhá rodičům takových dětí a nebo těm dětem. Protože je schopen telepaticky s nima komunikovat. Tak je schopen těm rodičům říct, co to dítě chce. Proč se tak chová, co to má znamenat, proč. Většinou ty děti třeba nemluví dlouho, do 5, do 6 let nemluví. Dokonce existují třeba, že mají diagnózu, že nebudou mluvit nikdy. Dokonce existuje třeba představa, že budou mentálně postižený. Teď takovýhle 13-letý chlapec v Čechách vydal knížku. Autista. Začal mluvit až v 6 letech, do 6 let neřekl nic. Byl opožděný, jakoby ve vývoji. No pak normálně nabral, začal mluvit, rozmluvil se, je docela vtipnej, chodí do normální školy, má tam asistenta a zvládá to normální učivo. V klidu. Tehdy byla řečena diagnóza odborná, kontrolovací, kontrolní. Nemocné dítě, postižené dítě, opožděné dítě, nebude se vyvíjet správně, nepočítejte s tím maminkou, budete mít nějakýho jo. A tenhle ten kamarád, lektor, říká těm rodičům, nemůžete předstoupit před své dítě, které je velmi senzitivní, je telepatické, nemůžete třeba před něj přestoupit hned po návratu z práce. Nemůžete jít z práce a přijít s tím obsahem vědomí z té práce domů před to dítě, protože váš obsah vědomí bude roztrhaný, rozevlátý, bude plný divných emocí, protože ten blbec mi řekl tamto, tahle ta kráva zase chtěla tohleto, co s tou posral prostě co. Vymysleli takový hovadiny, my jsme tam seděli 3 hodiny, jsme poslouchali takový kecky. A když přijdeme domů s tímto obsahem vědomí, tak to telepatické dítě praští hlavou voze. A co řekne ten rodič? Ještě jsem mu ani nic neřekl. Vidíš to? Viděl jsi to? Neřekl jsem ještě nic a on už tady tohleto. A on říká těm rodičům, musíte se stavit někde v přírodě. V Dreamlandu. U nějakého stromu, který je krásný. Nebo u vody. U potůčku, u fontány. U jezírka. A tam zkuste vyladit stav svého vědomí. Harmonizujte. Pročišťujte. Usazujte ten kál. Usazujte ty usazeniny. Filtrujte. Dojděte až k té čistotě toho jasného vědomí. A pak jděte domů. No a ti rodiče, kteří tohleto praktikují, dosvědčují, že ty děti se i hned mění. I hned. To dítě totiž nečeká na nic jiného. Představte si telepatické dítě, které čte myšlenky svých rodičů. Existuje svědectví třeba jedné maminky, která uvěřila diagnóze pro toho syna, že je autista a že žije ve svém vlastním světě, že je někde mimo. Že ten syn je ve svém světě.
A ona takhle s ním trpělivě byla, on tam s ní byl vždycky doma, něco si tam hrál. No a se tam do něčeho zabral. Ona byla zvyklá na to, že on si tam je v tom svém světě, že on s ní nějak jako nemluví, nekomunikuje, on taky nic neříkal. A ona tak jednou žehlila. A poprvé v životě jí napadlo, že by mohla být manželovi nevěrná. A v tu chvíli se z toho kouta, kde si hrál ten syn, ozvalo: ne. A ona zjistila, že ten syn, o kterém si myslela, že je trvale v nějakém svém opuštěném, uzavřeném světě, že je na ní stále telepaticky napojen. Existuje jiné svědectví maminky, co měla ty dva slavný, takový ty indigový děti. Ta Argentinka, že vyšla ta knížka, nějak se to jmenuje, nevím, Duhové děti. A ona tam popisuje, jak šla do koupelny, tam se česala, protože se chystala na schůzku s kamarádkou a přišel její tříletý syn, Marko, a řekl: chtěl bych jít s tebou, mami. A ona řekla: to nejde, Marko, já mám pracovní schůzku. A on řekl: jak je snadné lhát. A ona mu říkala: jak jsi to poznal, že lžu? A on řekl: já vidím myšlenky v tvojí hlavě, mami, ale nemusím to dělat, jestli nechceš. A tak pak to dítě ztratí tu schopnost. Protože rodiče si to třeba nepřejí, aby to dítě bylo telepatické. Je to pro ně krajně nepříjemné, že ono zná zákoutí jejich myšlenek. Je to pro ně strašidelná představa, že by někdo, vůbec někdo, mohl vidět do jejich hlavy. Máme sousedku v Černošicích a ta má takového syna. Já jsem se jí ptal, co tě naučil ten syn. A ona řekla: naučil mě mluvit pravdu. Protože když mu neříkám pravdu, on se otočí zády. Jakmile začnu lhát nebo používám nějakou manipulaci, nějakou techniku, snažím se ho nějak obelhat, on se otočí zády. On si nevšímá. Jakmile mluvím pravdu, syn jenom září, svítí, nespouští ze mě oči, je nadšený. A ona říkala: no tak jsem zjistila, že musím mluvit pravdu. To jsou ty děti, které nás to třeba učí. A když nemluvíme pravdu, tak se od nás odvracejí a pak takzvaně zlobí. My se zlobíme na ty děti, že zlobí. A nechápeme, že oni třeba nám jenom sdělují, že nemluvíme pravdu. Že děláme adultismus. Vytváříme dospěláctví. Pusťte ho sem. To je náš člověk, to je náš lektor. To je ten učitel. Nebo učitelka? Učitel. A jak se jmenuje? Tomi? Toby. A mám vnuka Tobiáše, tak tomu rozumím. Kolik ti je, Toby? Máš úplně ženský hlas. A tak jsem chtěl zmínit tohleto na začátek toho setkání. Dneska vůbec nevím s tím, jak se to tady vyvinulo, jak tak sedíte různě, jestli dělat nějakou přestávku nebo ne. Skoro mám pocit, že ne. Protože když ji uděláme, tak už se nesejde. To už se nepodaří. Tady byl takový dobrý názor, třeba někdo se bude bát o své místo. Tak ho neopustí. Prosím vás, tady jsem seděl já, dohlídejte mi to. Tak kontrola. Existuje divadelní představení, který hraje taková partička potřeštěná, hrajou to jako cirkus, spolupracovali s nimi bratři Formani, a oni udělají to, že v půlce představení řeknou: a teď si všichni přesedněte. A teď ty diváci: no co to, co bylo to? A teď některý běží hned, že jo? A teď pomalejší: to prdele. Já měl místo vepředu. Je to fakt úžasný fór pozorovat ten pocit těch lidí jako: tohle, to bylo moje místo. Znáte to, moje místo? Sedíte na mém místě. Já jsem měl souseda na chatě, když jsem byl malý kluk, a ten člověk mě fascinoval.
On, to byl už starý pán, on jezdil autobusem na tu Sázavu, nebo ze Sázavy, a on musel sedět na svém místě. A jeho místo bylo nějaké ta druhé sedadlo za řidičem u okna. A on kvůli tomu chodil o hodinu dřív čekat na ten autobus, aby mu nikdo nezabral jeho místo. Protože to bylo jeho místo. Ale ne všichni to věděli, že jo? Tak on tam musel... Jednou jsem zažil opravdovou hádku a soutěž dvou invalidů, kdo je starší a kdo je poškozenější. Hádali se o to jedno místo. Ano? Taky mám. Dvě, dvojku. Kolik je vám? 78, mě 83. Tak si mi sedněte na klín. Neřekl, to bych řekl já. Pojďte se tím, jestli jsem oba. Já budu ve spodce mladší. Jakmile podřizujeme svůj život kontrole, představě kontroly, která na vás vstoupí, prostě to do nás vstoupí, tak jak se to učíme v dětství, kontrola, test, kontrolní testy, uděláme si děti kontrolní test. Ano? A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B. Máte na to 8 minut. A teď si představte, že je tam dítě, které té úloze nerozumí. A řekněte mi, jakých 8 minut svého života stráví. Jakého poznání dojde v té slavné škole, když tam těch 8 minut sedí a... Co to je za blbost? Neopisoval. Což pak takhle potom fungujeme v životě? Což pak takhle funguje život? Takhle fungují včely a rostliny a voda a mraky a země? Což pak fungují tak, že jakože nespolupracují? Což pak fungují tak, že každý... A neopisovat. Já jsem včela určitého druhu, ode mě neopisuje. Vypadní čmeláku. Podívej se na ně, jak tady zvědavě ohledí. Všichni se učí a všichni sdílejí, ať jsou to velryby, ať jsou to včely, ať jsou to čmeláci. Je to zvláštní, když potom dneska to studují vědci, že jo, tak jsou udiveni, jak se učí včely, jenom tím, že koukají na jiný třeba. Oni tam učí třeba včely, že je nechají tahat za takový provázek, aby se dostali k takovému něčemu sladkému. A zjistí, že ty včely to rychle pochopí, vytahují provázky, ale jiný včely na ně koukají přes sklo. Pak oni pustí tyhle včely spoza skla, ty už vědí, o co jde, takže... A teď všichni, včela je inteligentní. To je objev. Já mám rád ty vědecké objevy, že třeba kojení prospívá dětem. Potvrzeno vědecky. Muži si zvyšují imunitu pohledem na nahá ženská ňadra. To by člověk nevěřil. Prokázali to Francouzi v náročných výzkumech. Skupiny dobrovolnic. Dobrovolníků. Děvčata, no tak, jde do toho. Tady musí jít imunita nahoru. Chlapi mi třeba je trošku nezdraví tady v tom sále. Co asi dělají děti? Co si prohlížejí na sobě? Jak zvyšují svoji imunitu navzájem? No, a naše kontrola řekne, tohle ne. Že se nestydíš. Tam dělali? My jsme měli jeden z největších průšvihů na škole. Byli jsme na škole v přírodě. To víte, puste děti do přírody. A byli jsme v páté třídě. Pátá třída, kolik nám bylo? 10? 10 je v páté třídě? 11? No tak. Takže? A teď ta největší zábava mezi klukama byla navzájem se jako chytit za ten pytlík. To by se jako říkalo vybrabčit se, jo? Byla tam s náma dcera naší paní třídní učitelky. Té dceři bylo tehdy 16 let. Takže před ní to ještě nás víc bavilo. No a nenapadlo nás, že ona to řekne tý mamince. Takže já jsem přijel ze školy v přírodě, pak byla třídní schůzka.
To je taková ta zvláštní okamžik, kdy rodiče si připadají provinile a jdou do školy. Sednou si do lavice, teď se jenom jako bojí, co budou slyšet. Pak se vrátili moji rodiče z třídní schůzky. Maminka měla vážný výraz. A řekla, Jardo, pojď sem. A já si pamatuju, že telepaticky jsem všechno okamžitě věděl. Okamžitě jsem věděl přesně, o co se jedná. Ona nic neřekla, ona vůz. Já jsem to jenom odečil z toho v obličeji, všechno tam bylo nahráno. Tak jsem řekl, tak já už to dělat nebudu. Jestli je s tím nějaký problém. Protože mi tam mohl být strach, aby se chlapci správně vyvíjeli. Aby z nich náhodou nebyli nějací takový. Existuje zvláštní, to je typická adultistická představa, že když dítě něco dělá, že jako to potom bude dělat pořád. Například, že když hraje na počítači, že bude pořád hrát na počítači. Pořád chodí rodiče a říkají mi, co mám dělat. Pořád leží na tom počítači. A já říkám, většinou řeknu, umožněte mu aspoň jeden den v týdnu, aby řídil vaši domácnost. Ty rodiče řeknou, cože? Jak by mohl řídit naši domácnost? Tak já říkám, tak jestli umí hrát na počítači, tak může řídit domácnost. Jestli rozumí tomuhle, porozumí tomuhle, to není složitější. A ty rodiče řeknou, jak si to jako představujete? A já řeknu, to dítě je na tom počítači proto, protože to řídí. Ono je tam šéfem, ono to celý šéfuje. A jinak žije pořád v podřízeném světě. Pořád je podřízený rodičům, vychovatelům, dospělým, představám, záchvatům dospělých. Ono potřebuje mít prostor, kde to řídí. My jsme to měli, když jsme byli mladí venku, v přírodě, hráli jsme fotbal, chodili jsme, lezli jsme po stromech. Tyhle ty děti mají ty počítače, tam to hrajou. A pak jsem řekl té paní, jsem říkal, a taky je potřeba, aby byl v přírodě. Sám v přírodě. A ona říká, my chodíme do přírody, hodně jezdíme. To my jezdíme do přírody. Já říkám, jasně. Ale je tam sám ten syn? On je tam sám? A ona řekla, no sám. Sám tam není, co by tam dělal sám? A já jí říkám, ale on tam potřebuje být sám. A ta paní řekla, to on nám pořád říká. A já jí říkám, tak na co se ptáte? Proč se ptáte mě, když váš syn vám to jasně říká? Vy se mě ptáte, co máte dělat se svým synem a je vám jedno, že vám to rovnou říká on? Protože adultista to neslyší, že jo? Dítě něco malé, rozhod blbosti. Takže zeptáme se někoho moudrého, pane Dušek, kdybyste byl takový. No. Tak vy nám říkáte to samý, co on? To snad není možný. To jsme dopadli teda. Půjdeme k někomu jinému, k nějakému expertovi. Expertovi na výchovu. Existuje případ z Ameriky, to je slavný případ, jako stokrát dvouletý, že jo, holčička ve škole, hyperaktivní holčička, poskakovala pořád, rušila při hodinách, sebou pořád mlela. No, tak už to byl problém, a už to byl psycholog, a už to byl psychiatr. A naštěstí psychiatr byl nějaký osvícený psychiatr. Chvilku tak povídal s holčičkou a s tou maminkou, a pak řekl tý holčičce, zůstaň tady sama chvilku, prosím tě, já si potřebuju s maminkou něco popovídat. A když odcházel z té místnosti, tak zesílil rádio. A vyšli ven a přes takový to zrcadlo pozorovali tu holčičku, jo, takový to, co ta holčička si myslí, že je to zrcadlo, neví, že se na ní koukají ti dva tam. A ta holčička tancovala. Sama v místnosti tancovala. A ten pan psychiatr řekl, maminko, máte tanečnici. Vaše dcera musí tancovat. A ona to je nějaká jedna z těch nejslavnějších choreografek amerických. Ještě do toho všeho těch nejbohatších. Představte si, kdyby tehdy potkala jiného pana psychiatra, a ten mi řekl, utlumíme to. Dáme to pod kontrolu. Dáme jí takový prášky, to jí neuškodí. Ona bude klidnější. Ve škole budou spokojenější, spolužáci a všichni. A ona bude tak v takový mátožní pohodě přežívat. Naštěstí potkala úplně jinýho. A to jsou životy, to jsou příběhy. To jsou ty odbočky, to je to, koho potkáme. Na koho se naladíme. Ta maminka šla k tomu psychiatrovi, šla tam na to doporučení, ale stejně věděla, že to je nesmysl. Tušila, že je to nesmysl a potkala toho správného. Kdyby tam šla vyplašená maminka, vyděšená, vytřeštěná, se strachem z toho, že má nenormální dítě, tak by patrně potkala toho odborníka, který by řekl, zaléčíme to. Máme na to perfektní preparáty a bude výborně spát. Celý den. A přitom bude krásně plnit povinnosti. Bude schopna plnit povinnosti. Kam se blíží, Žanko? Co máš, Žanko? Kam jdeš? Co to bylo? Co to děláš? Musíš ven?
Máš dojem, že jsi vevnitř? Ne, dělej, co chceš. Co je to? To ne, to já až po. Před ani při ne. Já piju tu vodu jenom. Jak vidíte, zatím jenom tak s ní jako flašku. Tak, tak to jsem si říkal, že bych vám tak řekl na úvod toho setkání. A kolik hodin? Už je konec? Nečekal jsem, že skončím úvodem, ale šel jsem jenom naznačit ty příběhy, ty možnosti, to, co se v nás probouzí. Přidáme místa! Přidáme místa! Mladší, uvolňujte místa starší. Jo, můžeme prostřídat místa. Tak se nikdo ani nehne. Ty jediný jsi to pochopil. To je skupina. Sedí jako pecky. Ředňou jsou úplně spí. Nikdo nic nevnímá. Tak někoho aspoň vemte na klín. Když jsme byli malí, když jsem byl malinký, když jsme byli 2 roky, tak mi začali rodiče a prarodiče vozit k řece Sázavě, kde se stanovalo. Tam jsme měli stanovou osadu. A my jsme té Sázavě s klukama, s kamarádama říkali, nikdo neví proč, Machu Picchu. My jsme tomu říkali Machu Picchu a Titicaca. My jsme ty slova nějak znali, nevěděli jsme odkud. My jsme nevěděli ani, co to jako přesně znamená. Ale říkali jsme Machu Picchu, Titicaca. A příběh spočívá v tom, že po letech jsem byl na Machu Picchu. Šli jsme tam s manželkou. Já jsem tam byl podruhé. Když jsem tam byl poprvé, tak jsme tam byli s takovou výpravou. Ale když jsme tam byli podruhé, tak jsme tam sebou vzali 2 indiánské holčičky z vesnice Apargilia. 2 sestry, které jsme podporovali jako finančně přes nějakou nadaci Inka. A vzali jsme je na Machu Picchu. Tyhle ty 2 holčičky, prosím vás, byly jediné 2 obyvatelky vesnice Apargilia, které kdy se podívaly na Machu Picchu. Protože ten vlak je drahej pro ty indiány. A my jsme tam vzali ty 2 malé holky. A součástí návštěvy Machu Picchu bylo, že navštívíme zahradu Mandor. To je taková zahrada, tam botanická zahrada s vodopádem dole. A do té zahrady se jde po kolejích. Jak jezdí ten vláček z Kuska. A tak jsme šli po těch kolejích, navštívit zahradu Mandor krásnou. Bylo to moc hezký, pak jsme se vraceli a tam všude byl bordel. Petky, petlahve, poházený, jak to vyhazují z vlaku, za jízdy. Protože indiáni, jakoby, je to těžké pro ně pochopit, že to je obal, který se nevstřebá. Všechny ostatní obaly se vstřebají. Banán, kokos, mango. To se vstřebává. Oni to hodí na zem a tam to zmizí. Za pár dnů to tam není. No tak oni hodí tu petku a pokoukají, furt tam je. A trochu tím to trvá dlouho, než jim to dojde teda. Takže oni to nám takhle házejí z toho vlaku a my jsme to začali sbírat s manželkou. Sbíráme s těma holkama. Měli jsme nějaký igelitový tašky. No vyvinulo se to tak, že jsem měl na každém prstu 1 igelitovou tašku. Obou rukou, 10 tašek. A tak všechny byly plný těch petlahví. A já jsem tam s tím tak šel, už jsem si trošku připadal jako malinko divně a řekl jsem jenom, prosím tě, dej mi nějaký znamení, jestli to má smysl, tato věc. A začalo pršet. Velmi jemně. Začalo pršet a já říkám, asi to senu nemá. A otočil jsem se na manželku, říkám, hele já, a za ní byla duha. Tak. Takhle jsem zareagoval. Přesně tak. A to jsou ty příběhy. To jsou ty příběhy. V určitých momentech se musíme otočit, abychom viděli, co je za náma, protože my koukáme jenom před sebe. A myslíme si, že tam je to, co vidíme, a že to je všechno, co tam je. Ale vždycky je tam ještě to, co je za náma. To, co nevidíme. A proto je dobrý občas se tak jako otočit a podívat se, co je za náma. Ona tam byla duha. A samozřejmě duha nevznikne bez toho deště, že jo? Jak by to šlo jinak? A tak jsem dostal tu odpověď, dokonce dvojitou. Rozumíte, život, prostor je vtipný, odpovídá neobyčejně vtipně, důmyslně. No a pak jsme tam tak šli po těch kolejích a já řík, a manželka najednou říká, hele, že to tady úplně připomíná Sázavu. To je to místo, kam mě vozili jako dítě, nebo kam jezdím dodnes. Mě to tady úplně připomíná Sázavu. Já říkám, fakt?
A v tu chvíli jsem si na to vzpomněl a říkám jí, my jsme říkali Sázavě Machu Picchu. A já jsem volal z těch kolejí tam, z toho Mandoru, svýmu kamarádovi, nejstaršímu v životě, Michalovi Čepičkovi, který ho znám asi od svých 3 let nebo 2 let, znám Michala. Tak jsem mu volal do Čech a říkám, Michale, my jsme na Machu Picchu. A i větě to tady připomíná Sázavu. Vzpomínáš? Říkali jsme Sázavě Machu Picchu a Titicaca, že jo? A Michal mi povídá, no, říkali, ale vůbec nevím proč. Teprve na Machu Picchu jsme se to dozvěděli. Ono to je stejná energie, jako na té Sázavě. Je to ten samý prostor, je to fraktál toho zážitku. A tak se nám někdy stane v těch životech, že přicházíme někam a stojí tam Uncle Phil, Uncle John a on tý Lien a mě běžej slzy do očí a nevím proč. Jenom proto, že mám dojem, že se potkávám s někým, kdo patří jakoby do mý rodiny. Ačkoliv, jak to? Jak je to možný? A samozřejmě v takových chvílích si vždycky vzpomenu, že jsme si s klukama vždycky hráli na Indiány. Nikdo nechtěl být běloch. Nikdo nechtěl být běloch. Byl velký problém někoho z nás přesvědčit, aby jako vzal na sebe bělocha. On tam byl potřeba běloch, že jo, na to, aby vznikla nějaká tam jakoby debata nebo něco. Maximálně jsem připouštěl Old Shatterhanda. Já byl Old Shatterhand, protože jsem byl takový červený, modrovokej, světlovlasej. A Michal byl Vinnetou, protože byl takový tmavší, hnědovokej. No to bylo to naše přátelství. Old Shatterhand a Vinnetou. Divokej Michal a já, rozumbrada, že jo. Michal byl výborný kamarád. On všechno, co jsem já vymyslel, byl ochoten udělat. To bylo požehnání. Já byl koncepční typ, velice dobře jsem vymýšlel, jestli je možný prostrčit hlavu tady tímhletým otvorem. Michal to okamžitě vyzkoušel a zjistili jsme zajímavý fyzikální výsledek. Hlavu bylo možné prostrčit tam, ale nikoli zpátky. Ověřili jsme pokusem, že pokud hlavu dostanete tam, a je to hodně natěsno, tak to nedělejte, protože ona zpátky nejde, ta hlava. Takže Michal tam potom s těma ušima už rozedřenýma, až přišel jeho děda, musel vybourat jedno prchno. Protože on tam byl uvězněný. Ale vyzkoušel to Michal. Michal vyzkoušel všechno, na co jsme přišli. To bylo požehnání. Mít v partě Michala, rozumíte? Kdo skočí přes oheň? Zkouška odvahy, vysoký plameny. Kdo půjde? Kdo je první? Michal. Vysoký, a Michal, ohořený obočí vlasy, že? A co řekl Michal? Skvělý! Tak jsme taky skákali, že? Starší kluci přinesli takovou gumu a oni řekli, nevím, proč to slovo vyslovili, letecká guma. A teď mi všichni, letecká? To by mohl někdo z nás letět. Uvažovali jsme přísně vědecky, fyzikálně, napneme-li tlustou leteckou gumu mezi 2 stromy na vyvýšeném břehu řeky Sázavy a pak, když někdo z nás, patrně Michal, usedne do té gumy a začne jí, bude couvat, bude jí napínat a my budeme pomáhat, to znamená další 3-4 lidi, budeme napínat tu gumu, potom řekneme 3, 2, 1, teď a Michal poletí vysokým obloukem do vody. To znamená, aby bezpečně dopadl, to letí až na hloubku. A teď bylo zajímavé, jak jsme s klukama, jak ty kluci mladí, jako malí, jak uvažujeme, tak my jsme to natáhli a pak jsme tak říkali, není to moc, jako? Protože jsme se začali bát, že přeletí řeku. Ta řeka je tam 2x tak široká, než tenhle sál, jako. O půlku širší. A my jsme věřili tomu, že by mohl, to byl první pokus totiž, ale že něco poprvé, rozumíte, tak je to ohromně napínavé a zároveň je to plné tajemství. Takže jsme se dohodli s klukama, malinko ubereme. Bylo to trochu jako v tom pupendu, že jo? Tak jsme to udělali. A pak jsme řekli 3, 2, 1, teď! A teď se ukázalo, že naše vize se míjí s realitou. Protože nikdo z nás nepočítá s tím, že guma se takhle vyroluje Michalovi po zádu nahoru a srazí ho. Michal letěl. Kousek letěl. Ale nedoletěl ani do vody. Michal se rozplácel v bahně na kraji
řeky. A co udělal Michal? Vstal a řekl, skvělý. Kdo jde další? Nikdo nešel, protože jsme viděli, že to nejde. Michal byl ochoten vyzkoušet akci vodní lyže. My jsme tam měli tehdy jez, tehdy, říkám, protože oni ho pak opravili. V roce 1992 ten jez byl opraven, to byla chyba. Předtím byl neopravený, takže on byl rozbořený. Tam byla protažená prostě ta hráz a mezi tím tam projížděly ty proudy, peře, takzvané peřeje. A v těch peřejích byl silný proud řeky. A my jsme uvažovali jednoduše. Když někdo jede na vodních lyžích, potřebuje loď, potřebuje zdroj té rychlosti, ta loď ho táhne a vodíky té rychlosti jede po té hladině. Jestliže my tu máme rychlou vodu, my tady už máme tu rychlost, potom stačí, abychom měli lyži a někoho, kdo bude držet, dotyčného dobrovolníka, nejspíš Michala, kdo vyzkouší, jak v těch peřejích pojede takhle na té lyži. Lyži vytvořilo prkno, tlusté, pěkné prkno, ale potřebovali jsme vázání, aby se Michal udržel na lyži. Okamžitě bylo hotovo, vázání byly staré trenky, ty dvě nohavice, že jo, jako takhle na ty nohy. My jsme tam přitloukli hřebíka, nechali jsme tam ty nohavičky. Michal se do toho opravdu nechal nasoukat, my jsme ho jako posvátně tak jako dostrkali s klukama k tomu proudu, pak jsme ho tak jako pustili do proudu, napnuli jsme to lano a zjistili jsme, nefunguje to. Michal byl popás ve vodě, se tam tak jako někde zmítal, pak odstával z toho prkna pryč, projel těm ochtou šlajsnou. No a Michal byl průkopník a tím nás naučil proplavávat šlajsnu. Protože když jí proplaval Michal a dole se vynořil nezraněn, to tak se to začalo zkoušet. Plavalo se takhle nohama napřed, jako po zadku, se projížděla šlajsna. Díky Michalovi jsme objevili spoustu věcí, spoustu novinek. Bylo to důležité mít takového kamaráda. Tvořili jsme vynikající dvojici. Michal trošku trpce vzpomíná na naše návraty z našich výprav. Protože Michal slyšel vždycky tuto větu. Michale, ty prase, podívej se na Járu. Přicházel jsem nedotče. Michal, roztržený kalhoty. Kus bahna na hlavě. Michale, ty prase. S Michalem jsme byli svědky fyzikálního zázraku a proto člověk ví, že to je možný, že to existuje. My jsme si vytvořili oštěp. Mladý chlapec potřebuje oštěp. Nejlepší oštěp je ten, který si sami vytvoříte. To znamená, najdete vhodnou větev a na ní, na její konec, přivážete nůž. To je logické. No, aby to bylo nějaký průrazný bodec, aby to bylo za oštěp bez té špičky. Našli jsme starý rezavý nůž, přivázali jsme ho pečlivě drátem k tomu klacku. No a začali jsme oštěpem vrhat po sobě, protože trénuje se mrštnost, dovednost, obratnost, bdělost. Postupně se to vyvinulo ve hru na zaháněnou. To znamená, že vy běžíte, hodíte oštěp co nejdál, on se zapíchne někde a z toho místa ten druhý odhazuje zase oštěp. A když ho hodí na kratší vzdálenost, no tak vy ustupujete, zaháníte ho. No a když on to hodí dál, no tak ustupujete, on zahání vás, to je zaháněná. Kdo koho jako zažene víc. Hráli jsme s plným zaujetím, jak to jenom chlapci dovedou, takže jsme si nevšimli, že už se setmělo. A jak se setmělo, oštěp nebyl dobře vidět. Oštěp už se vynořoval na poslední chvíli proti tomu nebi, které trošku ještě zářilo, se objevil oštěp a byl možno včas uskočit, trénovat dovednost. A pak už byla tma. A tma. Tma nás přeci jen přesvědčila, že budeme dělat poslední pokus. Poslední pokus vyšel na mě, že udělám poslední pokus. No tak jsem chtěl vyhrát tu hru. Tak jsem se rozběhl a vší silou jsem mrštil oštěp někam tam, kde jsem tušil, že je Michal. Ze tmy se ozval výkřik. Ten výkřik byl zcela upřímný. Srdcerivný. Nevěstil nic dobrého. Teď tu chvíli jsem se strašně polekal, protože jsem si uvědomil, co to jako děláme, že házíme tím nožem, který byl rezavý, tak jsem rychle běžel k tomu Michalovi. A Michal tam takhle stál, měl takhle projetou nohu tím oštěpem, takhle připíchl k zemi a dělal ha, ha, ha. A já se říkám, Michale, co je? Já nevím! Já nevím! A se říkal, bolí to? A on, ne! Ne! A teď jsme jako koukali a on měl takhle prostě skrz náskrz tu holínku, byl přibitej k té zemi. Měli jsme holínky, že bylo vlhko. A já říkám, a tobě neteče krev? To bylo nadějné, že mu neteče krev, protože logicky bychom usuzovali, že poteče krev. A tak jsme
opatrně vyňali oštěp z té holínky a z té Michalovy nohy. A ukázalo se, jak je život a příběh prozřetelný, jak je šikovný, jak je neuvěřitelný. Ten nůž prošel Michalovi mezi palcem a ukazováčkem na noze, aniž by ho zranil, on neměl jediný škrábnutí. Prošel skrz podrážku té holínky, prošel skrz tu holínku, přesně mezi těma prstama. Prosím vás, zkuste to někdy hodit kamarádovi. Na 20 metrů oštěp mezi prsty u nohou. To normálně nejde. A nám se to povedlo. Akorát druhý den říkali rodiče Michalovi, co to? Co jste dělali? Ta holínka byla. A on řekl, šlápl jsem na střed. Protože si bál vysvětlit tu pravdu. Já jsem viděl Michala několikrát v životě porušit fyzikální zákony. Já jsem ho viděl porušit fyzikální zákon, protože jsme byli v plným zaujetí, v plný pravosti, opravdovosti a lizosti. A hráli jsme hru, jak to asi vypadá, když jede auto po náledí a já jsem se držel kliky toho auta a Michal nárazníku toho auta a jeli jsme po tom náledí. Řídil to náš starší kamarád Petr, nám bylo tehdy 13, 14, Petrovi bylo 18, měl řidičák čerstvý a měl Fiat 850. 850, prosím vás, to bylo žihadlo v té době. To bylo něco, to bylo opravdu, to bylo něco, to bylo divoký auto. Měl to motor vzadu, náhle na zadní kola, fantastický stroj. A tenhle ten Petr řekl, hele, budeme testovat dovednost. Je tady náledí, tak já vás provezu. A my, výborně, Petře. No jo, ale Petr byl takový trošičku, jakoby on zvyšoval nároky na naše schopnosti. To znamená, on rozjel to auto rychleji. A já jsem tam stál vedle toho auta a už tak jako ty nohy mi tak divně kvedlaly. A jak mi tak ty nohy divně kvedlaly, tak jsem si jako říkal, není to možná dobrý nápad, protože bych mohl zajít těma nohama pod to auto, ale nic se nestalo, ale viděl jsem, že tam končí náledí, že se blížíme k místu, kde je asfalt, prostě kde byla nějaká ohřáta, tam byly rouly ze sklárny Cavalier pod tou silnicí a tam byl asfalt. Já jsem to viděl, tak jsem se pustil, ale Michal to neviděl, přes to auto to neviděl. Takže jsem na toho Michala volal, pust se, Michale, pust se! A Michal se jenom otočil a zavolal, srabe! A s výkřikem srabe vjel na ten asfalt. A Michal měl na sobě, to bylo po Ježíškovi, po Štědrém dní, novou od Ježíška papírovou bundu, vzpomínáte? Papírová bunda Wildcat. To měl na sobě, tuto papírovou bundičku, tuto vzácnost. Vzácnost nad vzácnosti. A tento Michal v této papírové bundičce najednou vjel podrážkama na ten asfalt, celkem rozumně se pustil toho vozu, proletěl. Tam je fyzika celkem jasná, takže on pokračoval docela velkou rychlostí, takový skok, udělal takový dva, tři kotrmelce, vstal a bundička byla neporušena. Bundička Wildcat byla neporušená. Kdo to dokáže? Jedině Michal. On jezdil závodně na kole, byl ve výběru na olympiádu v Moskvě, a protože pak měl nějakou nemoc plicní, tak nemohl se toho zúčastnit. A on vynikal tím, že když se jezdili sjezdy, nepoužíval brzdy. Nepoužíval brzdy, on vždycky všem ujel při tom sjezdu. Protože všichni ostatní bůhví, proč brzdili. Michal nechával, proč všichni brzdí. To byl Michal. Nebo to je Michal. Ono je to pořád, víte, s ním. No a to je ono, to jsou ty kamarádi, to je ten příběh. Potkáte toho správného. Jsme kamarádi do dneška. Občas si na to takhle vzpomínáme, vyprávím, on mi vždycky říkal, ty jsi byl lidský hajzel. Vždycky jsem to odskákal. A zase on jakoby uznává, že měl zase ve mně ten motor koncepční, intelektuální, protože mě napadly věci, které by Michala nenapadly. To si asi řekněme upřímně. Ruku na srdce, napadlo by Michala, aby se nechal sám vystřelit katapultem, nikdy. Sám od sebe by nikdy tu hlavu tam neprostrčil. A zůstal by bez té zkušenosti. A nevěděl by, co má říct svým synům potom. A tak probíhá život, proud, příběhy. A jednou zjistíte, že jste na Sázavě a je to Machu Picchu, a pak jste na Machu Picchu a je to Sázava. Tady, když jsem byl na Elvina Bay, před 3 lety, když jsem tam šel na to místo, tam je ta ruka.
Tam je ta aboriginská ruka, píšou, stará 20 tisíc, 25 tisíc let. Je to místo, ke kterému nesmíte, že jo, nesmíte se k němu přiblížit, je tam nějaká pokuta několik tisíc dolarů, kdyby to tam někdo chtěl nějak jako znehodnotit nebo se toho dotknout. A já jsem si to vyfotil na mobil, tuhle ruku. A pak jsme vymýšleli s Pavlínkou Brzákovou druhou knížku. První knížka byla Země, jak Erik Janoušek nevěděl. A druhá kniha se jmenuje Tvary tmy. Jmenuje se to Tvary tmy, protože já jsem byl dvakrát na pobytu ve tmě, vždycky týden ve tmě. Celý týden jste prostě po tmě. A řekli jsme si, že o této zkušenosti, o těch zážitcích z té tmy, uděláme tu knížku Tvary tmy. A pak jsme se bavili, co bude na té obálce. Protože když jsme se bavili u první knížky, co bude na obálce, tak oni chtěli, aby tam byla moje fotografie. A já jsem to nechtěl. Já jsem říkal, proč by tam měla být moje fotografie? A oni řekli, no protože to se bude prodávat dobře. Tam bude ten ksicht. A lidi uvidí ksicht a koupí si to. A já jsem říkal, tomu nevěřím. Vůbec tomu nevěřím. Na těch největších úžasných knížkách, ať je to Moc přítomného okamžiku, ať jsou to Čtyři dohody, ať je to Celestínské proroctví, nikdy není fotografie toho autora na té obálce, je vzadu, malinká. Ale není tam vepředu velká. Jsou tam nějaký obrázky, symboly. A já jsem řekl, pojďte, ať ten obrázek namaluje mentálně postižený Zbyněk Zenko. Zbinda. Který pak tu knížku ilustroval celou. On je mentálně postižený. To jsou příběhy. My se známe leta, protože on je z Rolničky Soběslav a já tam leta prostě jezdím a vozím je skupinku těch mentálně takzvaně postižených k moři, do Chorvatska. A ten Zbyněk úžasně maluje, maluje fantastický obrázky. On moc nemluví, je mu 50 let, je takový jako, smíš jako tichej, Zbyněk. A on třeba celou cestu v autě, těch 10 hodin, on sedí takhle, má sluchátka a takhle před sebou takhle drží v ruce přehrávač. A tak se potí. A vy mu řeknete, nechceš si ten přehrávač položit třeba na klín, Zbyňku? Ne. To je Zbyněk. Specialista. Já jsem říkal, že to namaluje Zbyněk. A Zbyněk namaloval ten obraz země, takový obraz, jak muž rodí země kouli. Že to je země a on to dělal se obrácený ještě. Co se stalo tobě? Vy jsem nic neřekl takovýho. Co se tam přihodilo? Cože jsi si skrým hlavu? Vynikající zkušenost. Výborně. A už jí máš moc skříplou? Už si ji vyskříp? Dobrý. Skoč na prsové po bolesti, to je jasný. To platí ve všech případech. A on to ilustroval, ten Zbyněk Zenkl, namaloval tam ten obraz. A ta kniha Země, o který mi jako říkali, že tam musí být ta moje fotka, aby se to prodávalo, se prodává dodnes. Je, myslím, že už je to 40 tisíc výtisků prodaných. Je to jako v Čechách hodně. Vlastně na takovouhle knížku. Pořád se prodává, pořád dál. Ty vydavatelé mi řekli, porušil si všechny pravidla, které známe. Nedává to vůbec smysl. Prodává se to furt, 3-4 roky, 5 let, pořád, nevíme proč. Je to divný. Není tam ta fotka. Dokonce mezi tím oni ještě, to ani mám dlouho říkat, jako moji fotku vyfotili. No. Byla tam taková situace, že tam byla fotka, já jsem řekl, jestli tam bude tato fotka, tak já s tou knihou nechci mít nic společného. Ne, nechci. Já jsem tam byl jako takový pomatený jako guru, který tam tak sedí. No prostě nic. Blbost. A pak byla druhá knížka Tvary tmy u stejného vydavatele a oni už věděli, že tam nebude ta moje fotografie. Tak jsem řekl, kdyby tam byla ta ruka. Ta aboriginská ruka. Já jsem si ji vyfotil tam v Austrálii na mobil, někde mám tu fotku. A z toho mobilu ta fotka je, to je ono, to je na té knize, na té obálce. Tady docet, Elvina Bay. To jsou ty příběhy. Já jsem samozřejmě nevěděl, že fotím si obálku knihy, když jsem to fotil. A pak to vznikne a je tam, a je to aboriginská ruka, stará 25 tisíc let. A je na knížce Tvary tmy. O zážitcích ve tmě, protože když jste v té tmě, tak mizí běžný čas a prostor, mizí to běžné pojetí, koncepce reality. Ocitáte se v tom Dreamlandu nekonečný. Protože v té tmě, když jste ve tmě a zdá se vám sen a vy se z něj probudíte, tak překvapivě ten sen nezmizí. Podívejte, tam nic není. Není tam nic, na co by se to oko jako upnulo. Když se normálně probudíme, že otevřeme oko, no tak tam něco je. Byt prostě, něco. Okamžitě mozek spíná.
za to dostali Nobelovu cenu někdy předloni dva chlapy. Jak se kotví mozek, jo? Když se ocitne ve známém prostoru a jak se ukotvuje mozek v neznámém prostoru. To znáte, když spíte někde, kde to neznáte. Znáte to, jak se probudíte někde, kde to neznáte. Poprvé se probudíte a na vteřinu třeba nevíte, kde jste. Je na takový to pán, tím. A pak a jo, když jsme se třeba přijeli. Může to být třeba při jetlagu nebo při takových věcech, že je taková chvíle, kdy chvíli nevíme, kde je postel. Když si ležím, kdy to bylo někdy obráceně, ne? Měl jsem jít hlavu tady. Nebo se vám, jste jediný, že stěna je vlevo vedle postele, protože jste zvyklí, že je vpravo, že? Takže zazvoní budík a vy udeříte do té zdi rukou, tak jak jste byli zvyklí tam sáhnout. A to je ten moment, kdy ten mozek se posouvuje trošku srovno, u kotvy. A v té tmě tam nic takového není. Žádný tyhle ty kotvy, tyhle ty iluze, tam nejsou. Tam je ta čirá tma. A vy se probudíte, otevřete oči a sen zůstává před váma a pořád tam je. A vy s ním můžete komunikovat a ten sen pokračuje. To je Dreamland. Ten je v té tmě. Já jsem ani nechápal ty souvislosti takhle, jak vám je říkám teď. To mi došlo teď, tady. Proč je tam ta ruka, ten Dreamland aboriginský? Na tom tvary tmy. Já jsem ji tam tehdy dával, protože se mi to líbilo, že se mi líbila ta fotka, ten symbol, ten pozdrav jako. Pozdrav přes tisíciletí. Někdo před 25 tisíci lety, nazdar. A my dneska, jak to dělali? Jo. No dělali to tak, jak to dělají děti, do písku. Ale oni byli schopni to udělat tak, aby to vydrželo 25 tisíc let. Se málo komu z nás povede takhle otisknout ruku na tolik. Na takovou dobu. A to je ten Dreamland, který zažíváme ve tmě. V sobě, uvnitř. To, co v nás pořád pracuje, neustále. Aktivita snění probíhá neustále, pořád. A my jenom jakoby překrýváme tím, čemu říkáme bdění. Starosti, kontrola, obavy. Ta kontrola. Ještě se počurává. Ještě nechodí na nočník. Kolik moje? Už by měla. Jo. To náš už chodí na nočník. Ten náš ještě ne. Počural se ve školce. Št, hlavně o tom nemluvte před díky. Pak přijde to stáří, víte. No jasně. Já jsem viděl babičku, starou babičku mý ženy, která už měla tu sklerozu, ta měla největší radost, že může plivat kolem sebe to jídlo. Dobrou chuť, dobrou babi. Já vám dám kontrolu. Na začátku života jsme čisté božství, které ještě nezná kontrolu. A na konci života se blížíme do prostoru božství, kdy se začínáme nesnášet tu kontrolu taky. A už ji opouštíme. Teď už jenom šel potlesku tomu, že udělám konec tohoto setkání. No jo, to je ono. V některých kulturách smrt je zrození. Je to jako porod do jiné dimenze. Chystáme se vlastně ke zrození. V některých kulturách je to konec, je to tragédie, je to tabu. V určité úrovni vědomí je to něco strašného. Představte si. Ona mi neumřela. Ona si umřela. Málo kdo umírá někomu jako. A já jim umřu. Ať koukaj. Může to napadnout člověka ve velký sebedestruktivním modelu, ho to může napadnout? Vytrestat. Prstíčkem budete hrabat, až tady nebudu. Jo, to jsou. Můžete nastoupit takovýhle vydírání. Ale běžně člověk umírá sám sobě. Odchází. Když se zeptáte nějakého člověka, přál by sis, aby po tvé smrti se všichni cítili blbě a byli smutní, tak každý člověk řekne, to v žádném případě. To je hloupost, přece já už budu mrtvej, ne? Tak ať jsou veselí, ať jsou v pohodě. No jo, ale když někomu někdo umře, tak ten člověk...
A vy se ptáte, co jako bulíš? A, no, protože to je takový smutný. A toho člověka se zeptáte, a ty bys si chtěla, aby po tvý smrti takhle všichni bečeli? A on řekne, to asi ne. To asi ne. A tak fungují systémy kontroly a představ a tabu a iluzí a jednotlivých příběhů a životů. Existují kultury, ve kterých pohřeb je veselá záležitost. Společenská událost. V Africe. Hele, tam mají pohřby, kde pohřbívají člověka v rakvi ve tvaru podle toho, co dělal. Tam třeba montér umírá, teda je odnesen v rakvi ve tvaru šroubová. Veliký dřevěný šroubová, nabarvený, vybarvený. Oni ho nesou se vší úctou, pak se jde dolů z toho, tak se tam veselí. Tam, ano, tam umřel gynekolog, je to pravda. A oni ho pohřbili v děloze. To byla rakev v tvaru dělohy i z vejcovody. Červená, fantastická. Tam byly fotky těch rakví. To byl článek normálně v tom časopise český. My když jsme psali s Petrem Wachlerem film Doblba, kde jsou takový funerální témata, tak jsme se zajímali o tuto problematiku, scháněli jsme články, jak je to s těmi pohřby a tak. Zjistili jsme, že existuje festival Necropolis, to je festival pohřebnictví, kde třeba se vystavoval průřez hrobem. Výstava, průřez hrobem. Naštěstí tam nebyl průřez tím mrtvým, bylo to jenom. Pak tam třeba se probírá, jaká móda se nosí jakoby při těch pohřbech. Tehdy byla dobrá barva bordo a černá. Pak tam bylo popsáno všechno, co se může stát po smrti s tím člověkem. V Pardubicích existuje pohřební služba, ta vám napustí neboštíka takovými tekutinami a on s vámi jako živý sedí u pohřební hostiny. Ano, to je vynikající záležitost, je krásně nalíčený, je jako živý, sedí tam. No. Většinou nejí. Ale čekám, že nějaká pohřební služba vytvoří ty motorky. Které... Pak jsou pohřební služby, kteří, když spálíte, když necháte spálit svého předka, tak oni pod velikým tlakem ten popel stlačí, vytvoří ty diamant a ten vybrousí a vy ho máte buď to na hrdle nebo v prstínku. Babička. Děda. Jo? Jsou možný všelijaký věci. Záleží, v jaký rovině vědomí to vnímáme. A jestli se smrti bojíme, nebo prostě víme, že to je součást života, no tak je to tak, co? Každý zemřeme. Nevíme kdy, nevíme kde, a možná je lepší to nevědět. Prostě to může přijít. A proč ne? Dneska v noci umřela Hanka Strnadová, naše sousedka v Černošicích. V požehnaném věku. Tak na ní tak jenom teďka jsem chtěl. Možná kvůli ní, teď tady jako říkám to téma. Výborná sousedka, skvělá. A ona? Hanko, ti tleskaj, člověček. Jak se ti to povedlo? V Austrálii máš úspěch. S tím si posledním výstupem. S tím výstupem na nebesa. Její manžel zemřel asi, bylo mu přes 90, bylo nějak 80. Měla rakovinu náhle, u ní objevili. Ona mi říkala, Jardo, proč to já mám? Teď já jsem žila tak zdravě. Ona byla velmi tak jako výživa, všechno. Chůze, pochody, cestovala po světě. A říkala, proč já to mám? Já jsem mi říkal, Hanko, možná někdy jste na sebe trošku přísná, ne? A ona řekla, to asi jo. Někdy, když podleháme systému kontroly, a uvěříme v to, že bychom měli ostatním něco dokazovat, tak se může stát, že jsme na sebe přísní a myslíme si, že to je správné. Že je správné být přísný na děti, přísný na vnoučata, přísný na partnerku, přísný sám na sebe, přísný na všechny ostatní. Naštěstí se většinou stane, že zestárneme a pochopíme, že to je blbost. Nebetyčná blbost. Moje žena měla dědu, jen se dožil 93 let. Ten děda byl slunce samo. Posledních asi 5-10 let svého života. On choval včely, byl takový vtipný děda, velice bystrej, řídil auto, do posledních chvíl neměl technickou kontrolu u toho auta. Vždycky ty policajti chtěl zastavit a ten 90-letý děda řekl, pánu, já jdu jenom tady k těm včelám.
Já už nikam jenom nejezdím, oni tak jeďte, dědo. Tenhle ten děda, když mu bylo asi 90, nebo méně než 90, tak jeho žena, babička, ulehla na lůžko, už takový to definitivní lůžko, asi na těch posledních 5 let života. Měla takovou jakoby silnou sklerózu, už moc nevstávala, měla zlomenou nohu v krčku, ale protože měla zlomenou nohu v krčku a měla tu sklerózu, tak na to zapomněla, že má tu zlomenou nohu. Takže vstala z té postele, chtěla někam jít. Nemohlo to, takže upadla, válela se tam. A ten děda 90-letý zvedal ze země, z linolea, tu svoji 90-letou manželku. Ji zvedal a dával ji zpátky do postele. Zkuste někdy někoho bezvládného zvednout ze země. Zkuste si to. Ten 90-letý děda zvedal tu svoji 90-letou manželku a dával jí do postele, vždycky říkal, babičko, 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 co to zase vyvádíš? A dával jí do té postele a ona mu vždycky říkala, dědo, dědo, kafe, udělej kafe. A ona už měla 20. kafe ten den, ale ona to nevěděla. Možná znáte ten vtip, ne? Jak přijdou ženský na kafe k té kamarádce a tak se tam tak jako sejdou, přijdou tam. Tak chvilku klábosej, koukají, najednou jedna říká, nedáme si kafe, děvčata, ne? Kafe, to je dobrý nápad, uděláme kafe, udělají kafe, tak vypijou to kafe, kecaj dál, jak tak kecaj, tak to umejou ty hrnky, umejou to, jde to tam. A najednou nějaká říká, holky, co, kde bychom si dali kafíčko? Kafíčko, to je nápad, dáme si kafíčko, tak si dali kafe, udělají kafe, vypijou to kafe, kecaj dál, umejou ty hrnky, tak to umejou. A pak nějaká říká, hele, nebylo by kafe, aby něco měla, no já taky, já bych si taky dala kafe, tak zase to kafe. Takhle to probíhá, pak říká, ježišmarja, už je hodin, musíme jet. Jdou ven, jedou tím výtahem a říkají, to byla návštěva, ani kafe nenabídla. A ta hostitelka takhle doma kouká na kalendář, říká, no a dneska měli přijít holky na kafe. Tak takhle nějak... Takhle nějak ta babička, jako by to měla. A ten děda se staral o tuhletu babičku a on potřeboval, po její smrti, ta babička umřela, skonala v kruhu rodiny. Ona skonala mezi svými. Tam se to povedlo. Povedl se ten fantastický moment. Prostě babičce se přitížilo, děda zavolal, zašla jako chrčet, kašlala, chrčela, teplota vylítla. Děda zavolal jednu tu svou vnučku, to je lékařka, ona tam přišla, zkontrolovala to, řekla, dědo, tohleto, babička končí. Nemá cenu někoho volat, nechme jí odejít. A teď zavolali prostě příbuzný, jak kdo měl čas, tak přijel. A sedělo se tam okolo babičky v kruhu, vždycky někdo jí držel za ruku, někdo seděl u ní a děda vyprávěl, jak se s babičkou seznámili, jak se zamilovali, jak spolu měli ty 4 děti. A ten děda tam děkoval té babičce, jak byla skvělá. Jak to zvládala v té době, kdy děda jezdil do práce do Plzně a babička byla v Šumavských Hoštici s dětma. A on jezdil domů tak jednou za 3 týdny, jednou za měsíc na víkend. Možná to někteří znáte, vy jste třeba v Austrálii a v Čechách, ta. Tak takhle prostě ten děda jezdil k té rodině málo, babička ty 4 děti zvládala. Děda jí tam děkoval, jaký to byl kabrňák ta babička. A ta babička najednou přestala chrčet, začala dýchat, zlehka, lehonce. A pak normálně jako naposled vydechla. Bylo to hotovo. Nebylo to ani strašidelné, ani nějaký jako ve filmu, že by sebou cukala, nebo že by nějak se tam zmítala, nebo že by jí to bolelo. Vůbec ne, odešla úplně lehce, klidně, protože šla v tom kruhu lásky. V tom kruhu rodiny. Byla mezi svýma. A proto je tak podstatné, abychom se mohli narodit v tom prostoru lásky a abychom mohli umřít v tom kruhu lásky. Ideální je, když ještě ten život strávíme v kruhu lásky. Když se nám to povede rozvíjet ten skutečný potenciál, to božství. Když přestaneme lpět na těch rozdílech, na té mysli, na těch konceptech, na myšlenkách, na představách, na náboženstvích, na všech těch nesmyslech. Když na tom přestaneme lpět a najednou toho druhého jenom uvidíme. Oh, brother Phil. Brother John, sister Lien. My jsme se tam objímali několikrát a oni říkali, oh, kdyby byla olympiáda v objímání, seš medailista. Tak teďka prosím vás, pohlaďte souseda po své pravé straně.
A po, jsou se na volivý straně. A po, jsou se na před sebou. A jsou se na sebou. A já vám děkuju, že jste tady takhle drželi. V těchto... V této podní chýši. Nebo já nech to máte tam tady dole, ale tady nahoře je docela dobrá podní chýši. Prosím? Stejný. Tak to je svetloč, nebo tenaskal, společná podní chýše, která se jinak dělá jako obřadně, my to máme tady takhle spolu. Společná potní chýše, kdy ucítíte skutečnou vůni toho druhého člověka. A ne ten trik, ten parfém. Kdybychom se znali trochu víc, řekl bych, zanořte nos do podpaždí svého souseda. Existuje takový jogín. Oni najali jogína do jedné firmy a říkali, máme tady problém, ty naše porady jsou takový jakoby trošku zdlouhavý a dlouho tady tlacháme o blbostech a vždycky to nikam nevede a on řekl, dobře, uděláme tady takový to. A teď tam byla ta porada, tam byli ty manažeři a on řekl, svlékněte si všichni boty, prosím. A teď oni si zvolili ty boty a on řekl, teď polezete po čtyřech kolem toho stolu a budete čuchat k nohám toho před sebou. Teď oni takhle lezli, čuchali k těm nohám, pak se otočili, zase čuchali takhle k těm nohám, pak si sedli a porada byla. 5 minut hotovo. A jednou všichni, neříkejte blbosti, takhle tohle v klidu, ano, ano, rozumím. Cítili, kdo je kdo. Ano. Když se nemít kontrolu, tak se nehodíme parfémem. To je vysoká kontrola, potom totiž jakoby jsme lepší, než bychom si mysleli, že jsme. Pane Bože, aby někdo mě neucítil doopravdy. Bože můj, aby někdo neviděl myšlenky v mé hlavě. Pane Bože. Když jsem se v mládí zkamarádil s jasnovidnou kamarádkou, tak mi všichni vždycky říkali, to musí být hrozný, že jo? Já jsem říkal, proč? Je to právě skvělý. Před ní nemusím nic hrát, nic, ona to stejně vidí, že jo? To je taková úleva. Když jste s někým, kdo vás vidí, takovýho, jaký jste. A nemusí si všímat těch forem, těch plastických úprav. Bože můj, ty máš tak krásný prsa, kde ti to dělali? No, levný to nebylo. Můj kamarád je majitel autosalonu a zažil tam rozhovor, jak tam všelijaké manželé si prohlíželi auto a on zaslechl přes to auto, jak ta paní říká tomu manželovi, tak co myslíš, tak ty nový prsa a nebo tu klimatizaci? Někdy je to Sofie na volba. Tak víš co, nebude to plně automatická, uděláme zatím jedno. Aspoň trocha potěšení bude. Trocha radosti. No jo. Tak jo. Máte-li někdo nějakou otázku? Tak ji zatelefonujte po skončení této debaty na libovolné telefonní číslo. 'Svedete spoustu zajímavých rozhovorů. A možná se s někým novým seznámíte. Pro života to přinese. Má někdo něco? Co? Kolik je vlastně hodin, řekněte někdo? 8. Vylhá. Ano. Ano. Slyšeli jste otázku všichni? Jestli jsem měl možnost se potkat buďto s Eckhartem Tollem, nebo Tullem, nebo jak to vyslovujou, anebo s Donem Miguelem Ruizem. Týká se do těch knížek Moc přítomného okamžiku a 4 dohody. S Tollem jsem se nepotkal, nepotkali jsme se. To na něj jděte a hlavně tady máte Wima Hofa. Bude v Sydney 31. března. Teďka dneska, zítra je na Gold Coastu. To je Wim Hof, to je taková bytost neuvěřitelná.
On je držitel několika zápisů v Guinnessově knize rekordů. On zvládá chlad, zimu. On má rekordy v pobytu ve vodě z kusy ledu třeba. A on funguje tak zvláštně, že se to všechno naučil sám, neměl mistra, neměl učitele, všechno se to naučil od dětství sám. Že od dětství ho zajímalo, co to je být někde ve sněhu zahrabaný a tak. Myslím, že vyšel nějak v trenkách na Kilimandžáro, že dělá takovýhle věci. A tenhle ten člověk to učí lidi, jak pracovat s tím dechem, jak to zvládat. A on se nechává dokonce od doktorů normálně zkoumat a měřit, protože mu to nevadí. Takže oni pozorují jeho výkony, kdy on po 40 minutách pobytu v ledové vodě s kusama ledu vyleze, netřepe se, nechvěje se, nemá zimnici a oni mu třeba změří tělesnou teplotu. On má třeba 32 stupňů Celsia a on udělá a má 34. A oni vůbec nevědí, jak to dělá. A on to dělá. Měřte si to. Jo, Wim Hof je tady, je na Gold Coastu v neděli a 31. si se nepletu v Sydney. Je to tak, Karolínko? Je to tak, že jo? Tak Wim Hof je tu. Eckhart Tolle, samozřejmě na něj jděte, je úžasný. Neviděl jsem ho osobně, ale to, co znám, to, co jsem viděl na YouTube, je úžasný. Myslím, že to je velmi jako vtipný člověk. Jeho přednášky většinou začínají tím, že on jako vyhání lidi, kteří si myslí, že se dozvědějí něco nového. Kdo si to myslí, odejděte. Nic nového se nerozumíte, stejně všechno víte, protože on vychází z toho nekonečného potenciálu každé bytosti. A s Donem Miguelem Ruizem jsem se setkal, on byl v Praze při takovém evropském turné, a protože my jsme měli požádáno o to povolení, že abychom mohli hrát 4 dohody a 5. dohodu podle těch jeho knížek, tak on věděl, že se to někde hraje v Evropě. A i já mám kamaráda, který u něj byl tehdy na těch kurzech, a to byl Michal Černohubý, a ten mu to vyprávěl. A ten Ruiz byl takový jako potěšený a říkal, že to je snad jediný případ na světě, o kterém ví, že to někdo hraje jako divadlo, že to existuje na to. Takže on, když potom v Praze, tak z letiště přímo přijeli do divadla, do klubu Lávka. On, jeho syn Jose a nějaký ženy, který je doprovázeli, a Bob Němec z vydavatelství Pragma je tam přivez. Takže viděli 5. dohodu, viděli poslední asi třetinu, tam přišli a to byl dobrý for, protože já jsem to neřekl divákům, že přijde Ruiz, protože ono to nebylo na 100%. Jo, to bylo, Bob řekl, hele, zkusím ho přivíst, ale budou unavený po cestě, nevím. A teďka já jsem hrál, najednou vidím, jak se otevřely ty boční dveře a teď vidím takový siluety. A tak jsem takhle mezi řečí řekl, a to vstoupil Don Miguel Ruiz. A zase jsem mluvil dál. A samozřejmě publikum vůbec jako si myslel, že jsem se zbláznil. Takže si toho nevšímali. A teď to představení skončilo a já říkám, Don Miguel, pojď na jeviště. A teď ten malinkatej Don Miguel Ruiz, nemalinkatej, přicházel a první, co dělal, že se objal. Pojď se mě, pojď mě podržet mikrofon. Don Miguel. On vždycky na každého člověka, který ho tam potkal, vždycky udělal, jak je malinký, tak udělal. Takhle chňapal ten Miguel Ruiz, jsme se tam chvilku objímali, teď ti lidi byli, to byla ohromně silná chvíle, protože on to nikdo nechápal, kde se tam vzal Ruiz, oni to netušili, že jo, ty diváci. A teď on tam stál na jevišti, začal tam promlouvat, teď tam něco vykládal. A pak jsme seděli po představení, jsme si tam povídali. On říkal, že se mu ohromně líbí, že to je veselý. Že to je veselý. On tam seděl, mi to říkal potom Bob Němec. A on si sedl do sálu, sedl mezi diváky a začal se chovat jako oni. Lidi se smáli, Ruiz se smál. Lidi tleskali a on tleskal. Jo? Prostě tam se napojil na ten feeling, na tu atmosféru, na tu náladu a užil si to. A říkal, že ho to baví, že to je veselý, že se mu to líbí. A pak ještě jsme spolu tam byli v Paláci kultury, on tam měl nějaký takový jako seminář, tak tam jsem byl trochu, jsem se tam motal, nebo jsem to jakoby uvedl, no, tak jsme se potkali takhle. A jo, to už měl to nový srdce, on je po transplantaci srdce, on měl velmi slabý srdce, který potom už fungovalo asi na 10%, úplně jako špatně, a má srdce mladé dívky. Od nějaký dívky, která zemřela z nějakých důvodů, řízení tohoto života, těch příběhů. A s Josem Ruiz opěvovali tu dívku, vždycky říkali, děkujeme té dívce, díky ní tatínek zase jako je při síle a může cestovat po světě, funguje. Oni říkali, to byl anděl, ta dívka, to byl anděl, který poslal to srdce tomu tatínkovi. Tak jsme se takhle potkali, bylo hezký. Jo, bylo to s ním příjemný. Hezká přítomnost. On teda měl pořád na hlavě klobouček. Já jsem pořád nutká němu ho zvednout, jo, ale neudělal jsem to, protože jsem si říkal, Bůh ví, co pod tím mám.
A můžeš číhat lecaký překvapko, takže... Ale my jsme stáli v Paláci kultury, 2000 lidí, nebo kolik tam bylo, jo? A teď on tam stál, tak jsem si říkal, já mu to zvednu. Ale pak jsem si říkal, že třeba zase takový smysl pro humor nemá. Tak se klobouček nechal. A nebo ho má už přirostlej, já nevím, protože já ho neviděl bez kloboučku. Ani ten Jose nesundal klobouček. Krásná dvojice, no. Hezcí objímači. Jiskrné oko. Jo? Černý oko, krásný. Hluboký. No. Krásný chlap. Já jsem z takových těch lidí jsem potkal třeba Teal Scott, ona byla v Praze, já jsem jí psal předmluvu do knížky a dělali jsme spolu Dušika. Potkal jsem Mirza Karima Norbekova, úžasného chlapa derviše, který dělá takový to léčení očí, problémů s očima, cviky pro lidi, kteří nosí brýle, aby je mohli odhodit. Potkal jsem Little Grandmother, když byla v Praze, malá babička, taková ta běloška, co je jako Sioux. Tuhien, takovou tu učitelku z Peru. Ona je Vietnamko černoška, ona je výsledek vietnamské války. Černošský americký voják znásilnil Vietnamku a takhle vznikla Tuhien, taková spirituální učitelka, která v sobě nese všechny tradice, protože ona je Vietnamka černoška a vychovávána byla adoptivními rodiči v Americe. Jo, taková zvláštní bytost, která v sobě spojila ty příběhy těch jednotlivých ras, přístupů, civilizací. S Henri Monfortem jsme se setkali, že jo, který nejí 10 let, je bretarián. Nebo on teda neříká bretarián, je pránista. On by... No jasně, žere moc, jo. Víme, jak to je. Jo, takže jsme se potkali s takovýhlema rozmanitýma lidma, s Emma Ho, nevím, jestli byl tady v Austrálii, takový zvláštní učitel, poloindián, který napsal knihu Vítr v srdci a velmi hezky mluví, hezky vykládá. Tak to jo, tak jsme se tak jako vždycky s někým potkali, se Šoltlem, že jo, s Toltékem, s mexickým, s jeho zeťákem, tak systémokem, když jezdili do Prahy, nebo jezdějí, tak tam jsou zajímavé setkání. Když jsme byli v Mexiku, tak jsme se setkali s gorilou a s kanelou. Jsou dva učitelé toltečtí. Gorila vypadá jako gorila prostě. On se jmenuje Ricardo. A my jsme říkali, jak ho poznáme? A oni říkali, poznáte. No a pak jsme nám přišli, tam byla gorila a říkala, co chcete a tak. Takže byl Ricardo. Tak jsme se potkávali. Nejúžasnější vlastně setkání jsou ale většinou s těma dětma. Třeba toltečtí děti v Teotihuacánu, když hráli na tu honěnou, a jsme viděli, jak hrajou nahoněnou tyhle ty děti, jo. A oni hrajou nahoněnou, takže když to dostane někdo slabej, tu babu, tak se hned někdo nechá chytit. Oni se nechají chytit, oni k němu naběhnou a nechají si to dát. Protože vidí, že by ta hra byla blbá, kdyby on tam furt kudát běhal. Že? A já si pamatuju, my za mladá, že jsme utíkali tomu tlouštíkovi, ten tam... A všichni... No, a toltecky děti to hrajou automaticky tak, že se nechají chytit. Když to má někdo malinký nebo slabší. No. Úžasný toltecký děti. Pozorovat je, když oni třeba viděli, že někdo z nás je smutný, okamžitě přicházeli k tomu člověku, hladili ho, nebo ho vtahovali do hry, do prostoru, hned chtěli s ním tancovat nebo něco dělat. Hned to dělali. To bylo úžasný se dívat, jak ty děti fungují, jak pracují. Jak vědomně, jakým způsobem. A právě přes ty děti, víte, se to vrací, protože tam třeba tančila aztécký tanec 50-letá tanečnice. Fantastický solo. My jsme pak jí říkali, to je úžasný, jak ty tancuješ, to jsi musela od dětství. A ona říkala, ne, já tancuju poslední 4 roky. My jsme říkali, jak to? Ona, moje dcera mě k tomu přivedla. Moje dcera má zájem o ty tance tradiční a začala je tančit. A tak jsem začala chodit s ní, tak to tancuju. A najednou přes ty děti se navracejí tradice. Jestli jste viděli film Pán Velryb o maorský dí, to je krásný příběh přece. Tak tam je to taky. Jak se přes ty děti vrací ta tradice, protože oni o to jeví zájem. Zatímco jejich rodiče třeba na to neměli čas, nebo nějak nevěděli, proč by to dělali, nebo dokonce to považovali za něco pokleslýho, jíte takovýho divokýho, divožskýho, pohanskýho, vošklivýho. A najednou ty děti prostě ještě nevědí, že existují takové systémy v lidských hlavách a klidně ty tance tančí, protože ty tance jsou perfektní. A tak přes ty děti se to vrací, přes ty autisty, že jo? Přicházejí tajemný děti, divočáci, šamani, mlčící děti. Kupte si knihu A proto skáču. A proto skáču.
13-letý japonský autista, který nemluvil. On nemluvil, jenom ukazoval prstem na kartičky se znakama, se symbolama japonskýma. Maminka mu kladla otázky a on ukazoval odpovědi. A z těch odpovědí je ta kniha napsaná. Jmenuje se to A proto skáču. On odpovídá vždycky na půl stránky takový krátký odpovědi. Co cítí autista, proč jsou takový, proč je někdy smutný, proč někdy je divoký, proč někdy panikaří, proč skáče někdy, on má to, že skáče. A on odpovídá. Samotní autisti mi říkali, že to je asi zatím nejlepší knížka vůbec, kde je možno jakoby uvidět svět autistů, prapodivný géniů, zvláštních šamanů. On dneska už mluví, ten kluk. Je mu asi 18, je takovou autistickou celebritou. Podívejte se na film, normální autistický film, to je nový český film, normální autistický film se to jmenuje, ten název. Vyhrálo to teďka Lva českýho, vyhrálo to v Jihlavě, teďka to vyhrálo na jeden svět. O 5 autistických dětech je to film. To je ono, to je potřeba sledovat. Tyhle zprávy. A tyhle ty děti přicházejí změnit ten prostor, změnit naše myšlenky, změnit ty strnulý prostě schémata. Protože je nelze vychovávat tím starým způsobem. Nefunguje to. Neplatí to. Nemluví, mlčí, dělají si, co chtějí, je to hrozný. Ale když se naladíte, napojíte a přistoupíte na to, že vědí, co dělají, ne, že to nevědí, no tak začnete žasnout. A začnete zkoumat ten prostor, který oni přinášejí. Oni říkají, že si připadají jako prastaré bytosti. Bytosti s prastarým vnímáním. Hodně vnímají vodu, stromy, tyhle věci. Hvězdy intenzivně. Vesmír, jako bytost. Znova nás to učí. Myslím, že už přestávku dělat nebudeme. Co? Ano, přestávka bude po skončení. Asi jo. Je to moc hezký s váma, já vám moc děkuju. Že je možnost trávit takovýhle zvláštní čas v Dreamlandu Sydney. Kdo by to byl čekal? Tolik snívců pohromadě. Tolik snících bytostí všech generací. Vidím tady hodně mladých, vidím tady zasloužilé. Vidím tady zasloužilé bytosti nádherné. Bože můj. Taková nádhera. Kluci. Kluci, co vy vyzařujete, dejte pokoj. Safra práce. Kdybyste viděli, jak tady ty chlapy se během toho měnili v ty kluky. Kdybyste měli, víte, to je ta odměna za to, co člověk dělá, že vidíte, jak tadyhle tyhle ty dva dětkové začaly tak jako vyzařovat. A jak začaly vzpomínat, jak se to tam začalo všechno v těch hlavách prostě odehrávat. Na ty taky, holčičko. A ty taky, je, jedna vedle druhý. No nádhera. A pak samozřejmě jsou tady ti malinci. Kolik je tobě, brachu? 5. A ty si neusnul, ty jsi to vydržel. Ty jsi byl vzhůru celou dobu. Jo. A poslouchal jsi to. A dávalo ti to nějaký smysl. A je to. A před 10 lety by se řeklo, no nebudeme ho tam brát sebou, že co on z toho může mít. Zůstal by zavřený doma. Tam by ho někdo hlídal, koho by to nebavilo, že? Ha! A jsi tady! A je tu ještě Tobiáš, Tobiš? No, ten to dělá nejlíp samozřejmě. Dreamland. Takže tady vidím taky. A kolik je tobě? 9. A dává ti to nějaký smysl? Jo. Sestru, a ty je kolik? No, ta Karolínka si tam vede svou, ta si to sleduje periferním vnímáním, ta to má dobrý. Ne, Karolínko, nenech se vyrušit, tebe vyrušovat nebudu. Co pak? Tak přeci naše setkání dostává smysl. Pavel Dufek na scénu. Pavel Dufek. Kde seš, Pavle? Vyhráváš řidičák. Pavel.
Skupiny. Na co to máš, člověče? Když to máš, že máš i na nákladě? A co to tam je za značku? Malá motorka, jak malá? Nemáš tam nějaký mikrobus nebo na co? Ty ani nevíš, co máš řidičák. Tak Pavle, gratuluju. Jsi rád, že jsi získal tento řidičák? Jsem šťastný. Vidíte? Konečně toto setkání dostalo smysl. Tady teď? Teď tady? Pojď si pro ten řidičák. Tak to byla naše paní konzulka. A tady děkuju za... Tady děkuju za šalvěj. Tady seš. Děkuju. Byla tady s náma. Počkej, levandule, šalvěj. Šalvěj. Levandule. Levandule, jsem z toho udělal šalvěj. Dámy a pánové, tak si představte, ta šalvěj je levandule. A to by nějak se mi líbilo, kdyby tak byly třeba poslední slova na smrtelný posteli. Co byste vzkázal lidem? Ta šalvěj byla levandule. Thank you.